7. 2020 na jednání zastupitelstva města Lysá nad Labem, které se koná od 14 hodin. Může to být pro vás životně důležitá událost. Zde se dozvíte pravdivé informace, nikoli informace lživé, manipulativní nebo zbytečné poplašné zprávy. A druhý z nich. Dopis. Vážení, dostal se k nám informace, že údajně nějaký právník měl v ulici Slepáče domy číslo popisné 550 a 551 v neděli 19.7.2020 předávat informace vám, obyvatelům, které jsou nesmyslné, manipulativní a zbytečně poplašné. Vedení města Lysá nad Labem je plně rozhodnuto nabídnout miloveckým občanům své věty k privatizaci. Proto ji zahájilo její druhou etapu rozeslání dopisů se základními kopie a údaji. Pokud by se přeci na základě rozhodnutí soudu místní referendum konalo a privatizace se pozastavila, tak je třeba vám sdělit, že ceny bytů za dva roky rozhodně stoupnou a v současné době byt, mající v průměru cenu 1,7 milionů, může za dva roky stát více jak 2 miliony. Informace, že za dva roky dostanete jinou nabídku, slevy a podobně, jsou naprosto zavádějící. Město nemůže žádné slevy poskytovat a bez zákona může byty prodávat pouze na základě stanovené ceny posudkem od odborného znalce. Tyto ceny jsou nepodimenzovatelné, navýšit cenu nad její vypočtenou nemá město zájem realizovat. Počítejte s tím, pokud město v následujícím období bude byty rekonstruovat, tak jak je v dlouhodobém výhledu počítáno, včetně výtahů, stoupaček, chodeb a dalšího zázemí, budou byty rozhodně dražší, než byla učiněna současná nabídka. Proto raději neváhejte a na dopis města odpovězte, kdo má zájem a může koupit ruši v Kladně, případně se připravte na ustanovování bytových účtů. Nenechte se omlouvat, žádné petice nemají cenu. A můj dotaz zní, jestli toto vzniklo na podnět z rady města nebo zastupitelstva, nebo někdo z města dal pokyn někomu, aby toto napsal, aby to nápravně vylepilo. Město Lysá nad Labem dalo jednoznačný pokyn panu Vojtkovi, aby rozeslal dopisy jednotlivým nájemníkům, kde byla stanovená ta cena 30 000 Kč metr čtvereční, a to je jediný pokyn, který město Lysá nad Labem. Takže tady ty dva papíry nepodepsaný nikdo nedával. Jako, já nevím, kdo je dával, ale jako z města Lysá nad Labem tyhle papíry nešly. Dobře, takže nikdo nedával pokyn, aby to někdo napsal a dal nám to. Nepodepsaný. No já nevím, jestli někdo ze zastupitelů, ptáte se mě, já říkám, já mluvím z tuhle tu chvíli za radu města a za městský úřad. A městský úřad poslal jediný dopis, a to je ten dopis, který vám šel adresně s návrhem ceny a s tím, že se máte vyjádřit, tak chcete do družstva, do toho. To ten dopis jsme rozeslali. Když se neptám tedy vás, tam se vás ostatní, psal někdo, nebo dali jste pokyn k tomu, aby tyhle si dopisy nám šly dát na barák? Takže si můžu za sebe, určitě ne, nejsem fanoušek nepodepsaných dopisů, bohužel musím konstatovat, že se nám tady poslední dobou rozmáhá takový nešvar, třeba i do listů, dávat nepodepsané dopisy. A bude stejný pochatra. To je za mě, já určitě ne. Dobře, děkuji za odpověď. Jinak teda samozřejmě my, který bychom měli zájem byty odkupovat po družstvách, tak souhlasíme samozřejmě s tím, že určitě jedině za podmínky, že by ty věty byly opraveny, nebo paneláky byly opraveny. Protože jestliže půjdeme do družstva, my nebudeme mít na to, aby jsme si ještě vzali další půjčku na opravy paneláku. Nicméně, kdybychom dostali nájemníky, i jako nájemníci, to jsem mluvila, a než mluvila za barák 551, jsme samozřejmě, kdybychom souhlasili s tím i zvednutí nájmu, což by nám problém nedělalo, protože bychom platili samozřejmě za něco, že by nám ten barák aspoň spadl na pamět. Což teď hrozí. A já vám teda přepošlu všem zastupitelům, jak vypadají naše výtahy. Ne proto, že by někdo vykopnul sklo z výtahu. Ne. Bylo to proto, že tam jsou schnilý lišty a protože to sklo vypadlo. A vy to budete řešit až okamžiku, až to někoho zabije, až to zabije něčí dítě nebo něčí někoho psa. A nedej bože, aby to spadlo na mě. Nepřijďte si ten výtahu si vědomu. Děkuju. Díky. Víte, já mám jenom takovou poznámku k tomu dopisu, co tady četla paní. Tam v podstatě je naznačeno, a to mám tady taky napsané, pokud by se přeci referendum na základě soudu konalo, ten dopis v podstatě už jako předjímá, co se stane. Je to takový zvláštní. Proto se ptáte na dopis, o kterém nic nevím, já jsem ho dneska slyšel poprvé. Já to říkám jenom jako nevím, poznámku, já jsem se neptala, já to říkám jenom jako poznámku, že tohleto je velice zvláštní. Děkuji. Já teda se chci zeptat, ty nájemníci, kteří si ten byt nekoupějí, tak jim bude půjčena smlouva, jsem pochopil? Ty nájemníci, kteří v tuto chvíli si byt nekoupí, takže mají roční. Takže si v podstatě nájemní smlouvy se budou
Nula, ale teď se bude nabízet s nájemníkem. Ale já, jako ptáte se teďka na něco, co... Nezmění se mu smlouva na dobu neurčitou. Bude mít smlouvu na dobu určitou. Bude mít smlouvu na dobu určitou pořád tak, jak ji má teď. To znamená, že nájemník, který nekoupí, tak to znamená, že prakticky může počítat s tím, že bude ukončen nájem, anebo zvýšený nájem, nebo bude dán na libu kvůli toho, kdo tam projevil ty soudní děra. Bude to vždycky na libu kvůli vlastníka. Není soudní teda těm lidem po těch 10-20 letech a smlouvu na dobu neurčitou a prodává to za těhle podmínek a sociální to, ne, není to relevantní z toho titulu, že ve své podstatě my se smlouvou na dobu neurčitou máme velký problém a to je proto, že když se nám tam objeví neplatič, tak je velký problém ho vystěhovat do tam tak. A proto město podávalo ty smlouvy na dobu určitou a dělá to x let. Já si myslím, že to dá... Pane Kolo, si možná, že když budete mít smlouvy a budete ho pronímat, taky nikomu nedáte smlouvu na dobu neurčitou. A možná nebudete řešit sociální aspekt. My jsme, jako já si myslím, že jsme jako město, a de facto tohleto si jako nemůžeme jako dovolit, když je to v jiný obci. Mně se to moc nezdá. Můžeme si to dovolit. To je jenom taková poznámka na okraj, protože hlavní moje připomínka je, já jsem si myslel, že bod číslo 7 má nějakou náplň. A jakože nějaký jednací řád říká, že když ten příspěvek není v souladu s tím náplní, tak pan starosta třeba někoho napomene a podobně. Já si myslím, že tady už to zaznělo přímo od zastupitele naprosto výstižně. Tady pan Marek má mandát, splnil zákonnou povinnost, jakoby má mandát vlastně jedna ve věci referenda. 2000 obyvatel vlastně Lysé nad Labem řeklo, my chceme rozhodnout o prodeji ano nebo ne. My nechceme, aby rozhodoval zastupitelstvo. My chceme rozhodnout podle zákona. Dneska máme vyhlásit referendum a já si myslím, že ta diskuze by měla být k tomu referendu. Je tady třeba otázka, jestli se to dá zúžit na jednu nebo dvě otázky. Jako, já nevím, když jsou dvě otázky, tak jsou čtyři matematické možnosti, jak to referendum dopadne. My předtím máme situaci, kdy dopadne, že pro obě dvě otázky se řekne ano. No ale to předtím máme, což je taková věc, která v té oblasti právní jako nejde. To se řeší až potom. Pokud ty otázky vyložení nejdou proti sobě zcela, že si to jsou protikladní, tak prostě tady ta možnost jako svým způsobem jako proč jí uvažovat. Jako, no protože si to řekl přípravný výbor. Přípravný výbor řekl, že navrhuje jednu otázku přijmout. Je to pravda a tak dále. A jak říkám, naše diskuze by měla být věcná k tomu referendu a pan starosta by to měl moderovat. On by měl dohlížet na to referendum. Vlastně, že tady ta diskuze k němu bude prostě jako ještě nějaká věcná. To jsem tady neslyšel, tady jsou nějaké příspěvky, zastupitelé se navzájem osužují, tady jsou příspěvky některých přispěvovatelů, kteří nám chtějí říkat o nějakém způsobu chování, ale na začátku se ani nepředstavě, já nevím, koho zastupuju a podobně. Pan Marek, který má jasný mandát o 1000 obyvatel, vy to musíte respektovat a nezdržovat. Pokud to chcete zdržovat, tak to zdržujte věcně. Jestli to prostě takto projednejme, proč to referendum tady jako takto udělat nebo tak, ale tady se nemá cenu zabývat tím, kdo je pro, proti, jak se k tomu postaví ty obyvatele. Vlastníkem těch bytů je Lysá nad Labem, 2000 mandátů říká, chceme o tom rozhodnout my, bohužel je tady situace, že vlastně ty obyvatele tam nejsou bohužel občany města, takže se k tomu nemůžou. Jedině, co jim můžete nabídnout, tak se přihlásit. Pak se stanou našimi obyvatelami, kteří tam budou bydlet a můžu se toho zúčastnit, toho referenda. Jako, ale já si myslím, že tady je prostě právo občanů, tak si rozhodnou podle zákona a podle toho zákona, tím zákonem, tím výsledkem referenda, se bude muset zastupitelstvo prostě řídit. O tom to jde. Nebo taky nebude. Ale bude v každém případě, protože to referendum dopadne tak nebo ona. Ten výsledek bude, buď to dostanete mandát, prodávejte, nebo dostanete mandát, to přece, ale to rozhodně není pravda. V tuto chvíli je položena otázka, zda by tím prodávat. Pokud projde referendum tak, že bude závazné a vyjde z toho, že řeknou lidi, že nechceme prodávat byty, tak jsme tím zavázáni. Ale pokud referendum, buď dopadne, když dopadne obráceně, tak co to znamená, můžeme prodávat, to nikdo neví pořádně. A když dopadne tak, že nebude kvorum, tak zase přijde na zastupitelstvo a bude zase se hlasovat na zastupitelstvu o prodeji. Tam i tím referendem vázání nejsme. 2000 obyvatel podepsalo, že ty otázky takhle nevyhovují. Když se to uděláte, až ta situace nastane, tak se to bude muset řešit.
Já vím, že to je nepříjemný a tak dále, ale prostě to, až ta situace nastane, a ne teď přesně tady zdržovat vyhlášení referenda. Je to jasně, vyhlásíme ho s volbama, nebo budeme dělat něco jiného. To je důležitý, to se dá rozhodnout tady prostě. Jako. Navíc si myslím, že jako koaliční zastupitelé už jste blíží, koaliční osmička plus jeden, vlastně jako to a nějakým způsobem, tak tady nehrajme divadlo. Neukážejme se, pracujeme věčně. Zastupitelstvo toho by diskutovalo. Je zvláštní, že u jiných věcí se říká, že osmička plus jeden je také dohodnutá, přesto je tam mnoho osobních útoků, mnoho diskuzí a to prostě k tomu zastupitelstvu patří. Samozřejmě, samozřejmě. Myslím, že nedělám osobní útoky většinou, ale... Ještě teda bych měl jeden dotaz, takový trošku na tělo, nemusíte na něj, pane místopředsedo, odpovědět. Tak se Kuláry říká, že vy máte založenou realitní kancelář, která se zabývá tím prodejem těch bytů. Pokud se to Kuláry říká, tak říkám, že to není pravda a ničeho se neúčastním těch. A nemám založenou realitní kancelář. Takže děkujeme. Děkujeme. Pane starý. Já bych tomu jenom chtěla říct, jak tady teda rada nebo ze města šel dopis na občany teda v Melovicích, jestli teda budou akceptovat nabídku nebo nebudou, tak tenhle ten okamžik se nám vrátilo 27 odpovědí souhlasný, že akceptují nabídku na odprodej bytu, je to průběžné, ještě mají čas do 30. nebo nějak, takže 27 této chvíli bytu lidí, kteří by rádi byt odkoupili. Potom bych ještě chtěla říct, že pevně doufám, ono se tady pořád říká, že referendum, ono to vypadá, že je, jako, že je to nějaký boj proti zase, my tady jeden půlka stolu proti druhému stolu, ale já pevně věřím a doufám v to, že spoustu lidí třeba to podepsalo i proto, aby se vyjádřili s tím, že nás podporují v tom, že ty byty naopak chtějí prodat, abychom měli ten mandát a použili ty finance na rozjeté investice, které teď máme, a aby pokud třeba bude muset dojít k úvěru, které budeme muset nějak splácet a financovat, tak aby jsme měli na postupné umořování těchto dluhů. Takže já pevně věřím, že pokud i to referendum bude vyhlášeno, tak jeho odpověď pro nás bude, že dostaneme mandát, abychom ty byty mohli prodávat. Tak paní tam vzadu. Tak jenom bych chtěla panu starosti, ten, který z vás mluví, pan starosta. Já se omlouvám, já nejsem teda zvisit. Já nevím, čeho se pane Klodo smějete. Fakt, jako teď jsem nepochopil, že odpovědět. Ne. Pani, to je hodné. Já si nemůžu. Já bych vás požádala, pane starosto, chtěla bych vás požádala, vyhlašte referendum, protože tahle nejistota pro ty lidi, co tam bydlí, je hrozná. A teda dobře, my s tím jako obyvatelé Milovic nic neuděláme, ale chceme mít už klid. Tak buď ať se to prodá, nebo ať se to neprodá, ale jak to víme, ať nemusíme přemýšlet, mám ještě vymalovat, mám ještě opravit termomítku, mám opravit vypínač, nebo nemám, nebo s vám na to vykašlat. Jako vracet se do bytu, který není vymalovaný, to fakt není nic příjemného. A proč to budu malovat vám, nebo malovat někomu jinému a pak to se přemalovávat na bílo? Proč budu do toho investovat? Tak vyhlašte to referendum. Ať prostě už víme, na čem jsme. Děkuji. Paní Bláhová. Chtěla jsem říct, že listina základních práv a svobod garantuje, že se občané mohou vyjadřovat veřejným věcem. Jedním takovým způsobem nebo jednou takovou možností je místní referendum. Co se mi podařilo dohledat, tak když se na toto místní referendum ještě nikdy vyhlášené nebylo. Myslím si, že asi nebylo. Možná pan Fajmon, jestli ví, že by tady bylo za tu dobu, co tady 20 let. Nebylo. Úkolem přes 2000 voličů, 7400 podepsalo návrh na konání referenda. Ať už měli pohnutky jakékoliv, ať už chtějí byty prodat, nebo je nechtějí prodat, dále je tím jednoznačně najevo vám všem, 15, že chtějí, aby se referendum vyhlásilo a že chtějí, aby oni o tom sami rozhodli. Vy už jste měli možnost jako zastupitelé se k té otázce vyjádřit a to tak, jak jste hlasovali.
teď dejte možnost tedy těm občanům, aby oni řekli, jestli chtějí prodat a jestli máte mandát pro to prodat, nebo jestli nechtějí prodat a pak ten mandát nemáte a máte hospodaři s tím majetkem, který máte v Bělovicích. A to, proč vlastně byl ten bod dán do zastupitelstva dneska, je o tom, že vás 15 má rozhodnout o tom, jestli se referendum vyhlásí anebo nevyhlásí, ať už si o tom myslíte cokoliv, ať jste přesvědčeni o tom, že to nechcete prodávat, tak je teď na stole položený návrh a vy o něm máte hlasovat. Možnosti tady jsou, buď budete hlasovat, že se schvaluje vyhlášení referenda, pak referendum bude vyhlášené. Buď rozhodnete o tom, že se neschvaluje vyhlášení referenda, potom bude následovat žaloba v soudu a určí krajský soud v Praze, jestli referendum vyhlášené bude nebo nebude. Já teda si myslím, že asi nechcete to dojít v soudu, ale necháme se překvapit. Třetí možnost je samozřejmě ještě daná, což určitě jsme si mezi sebou říkali, že můžete převzít pravomoc, dalo by se říct, přípravného výboru a rozhodnout o otázce položené referendu sami, ať už ano nebo ne. O tom musíte vyrozumět zmocnice přípravného výboru a on vám potom odpoví, jestli i přesto na referendu trvá nebo netrvá. Pokud je mi známo, tak my referendu chceme, protože chceme dát lidem možnost. To znamená, pokud si zvolíte tu třetí variantu, dostanete to tím apelátům, že se to prodlouží opět. A opět tady bude na dalším zastupitelstvu diskuze, jestli se referendum vyhlásí nebo nevyhlásí. Vaše pohnutky neznám, ale předpokládám, že chcete být v příštím volebním období zase zvoleni, že nechcete vystupovat tak, že děláte obstrukce a že nechcete umožnit 2000 lidem, přes 2000 lidí, kteří to podepsali, aby prostě měli možnost se vyjádřit. Ať už to dopadne opravdu jakkoliv, třeba opravdu zjistíme, že vůle lidí, kteří k referendu přijdou, chtějí, aby se ty byty prodaly. Může to dopadnout také tak, že přijde málo lidí a tudíž vlastně referendum nebude závazný. Tak pojem se dá, tak jak vlastně bylo na zastupitelstvu schváleno. Ale dejme možnost těm lidem, já vás žádám slušně za všechny lidi, kteří to podepsali, prosím, vyslyšte jejich vůli, jsou to vaši voliči. Ano, podepisovali to i lidi, kteří volili ČSSD, ODS, naše lista, ano. My jsme s těma lidmi mluvili, s řadou z nich. A oni prostě chtějí o tom rozhodnout. Děkuji. Pan Holka, tam ještě, jestli někdo ještě bude chtít diskutovat, protože bylo tady řečeno, že už máme diskutovat věcně, tak já jsem, víte, že jsem skoro celou dobu nemluvil, tak já už bych jenom asi věcně odiskutoval tu věc. Protože jak už tady bylo předneseno samozřejmě, že jsme se o tom bavili a máme na to nějaký názor. Vy víte, že jsme se tomu věnovali velmi a teď jak paní Bláhová řekla, tak přesně je to zřejmé v tom, že by se radovem ještě referendum nikdy nebylo. Proto si myslím, že si to zaslouží velkou péči a pozornost té věci a teď se nám tady schází různé právní názory na ty otázky, které jste položili. Možná, že kdyby ta otázka zněla, chcete prodat byty v Milovicích, ano nebo ne, které vlastně, tak je ta otázka jednoduchá. První, co bylo, tak přišly dvě otázky s různým výkladem, protože jsme se snažili, aby se právě nezamezilo spekulacím a těmto věcem, tak jsme se zkrátka a dobře snažili o to, a požádali jsme ministerstvo vnitra o ten výklad. Výklad nějaký přišel, pak jsme žádali doplňující otázky, za to jsme byli osočováni, důvodné, že se to snažíme natahovat a zdržovat a nevím co. Ale ten cíl byl to, abychom měli jistotu, zda ty otázky jsou nebo pořád. Tu mezi tím přišel ten dopis tady z pana Marka s tím, že teda je na ta otázka, co se chci tebe, jestli platí teda ještě pořád ten návrh. Protože já to nevím, protože dneska tady bylo řečeno, že bychom, pan Kolo říká, že bychom měli hlasovat o dvou otázkách, tak se na to chci zeptat. To znamená, platí to, že se máme bavit o otázce, souhlasíme, souhlasíte s tím, aby byty v Bylovicích, kdy vlastně s tými staly se nadhle, by zůstaly nadále na jejich města, nebyly prodány. No? Ne, návrh jste odčítali. Tak, děkuju, to znamená, je to tak. Přesto po těch konzultacích, a vy jste to konzultovali s různými právníky, my jsme to konzultovali s různými jinými odborníky a právníky, tak my jsme přesvědčeni, a teď to říkám tak, jak jsme se o tom bavili, že ta otázka není z našeho pohledu jednoznačná. A tak si dovolíme využít toho, co paní Bláhová tady říkala, to znamená, já si tady dovolím dát návrh usnesení, kdy zastupitelstvo města trvá na svém usnesení číslo 189 z 9.12.2019,
a zastupitelstvo města nevyhlašuje místní referendum a naložené otázce příkladného výboru ve znění. Souhlasíte s tím, aby byty z Milovicích ve vlastnictví města Lysá nad Labem zůstaly i nadále majetkem města a nebyly prodány? Pro rozpor navržené otázky s paragrafem 8 odstavec 3 zákona číslo 22/2004 o místním referendu ve znění pozdějších předpisů. Chceme mít posvěceno to, že ta otázka není zavádějící. Nemůžeme si na to udělat právní názor, vy na to máte svůj, mým svůj. Nech toto posoudí nezávislý soud a nemusíme se o tom dohadovat. Děkuji. Protinávrh. Já jsem podal protinávrh proti tomu usnesení, co tam je. Jiné usnesení, co máme v dokumentech, ještě není doplněné. To znamená, v té chvíli tam není usnesení o té otázce a o termínu. Tam zatím byly jenom body technického typu odměny pro členy komisí, takže my musíme doplnit celé to usnesení. Mělo být, že zastupitelstvo vyhlašuje. Původní návrh visí na tabuli, to je ten, s kterým se šlo do zastupitelstva. Já jsem dal protinávrh a pan Marek dává další protinávrh vůči tomu, co tam je. To znamená, původní návrh je to, co bylo tam, pak já jsem vznesl to a teď se říká po tom, že... Já bych se ráda zeptala na upřesnění, jestli mohu, aby jsme věděli, kde jsme. Takže, ráda bych věděla, zastupitelstvo města má ze zákona právo buď potvrdit tedy a rozhodnout o vyhlášení referenda, to je varianta 1, a varianta 2, o tom, že místní referendum nevyhlásí, jestliže o navržené otázce nelze místní referendum konat. Znamená to tedy, že postupujeme ve smyslu toho bodu B? Postupujeme v smyslu toho, co já jsem tady řekl. Já chci vidět, jak je to ze zákona. Pane kolego, jste právě. Takže mi řekněte a odpovězte mi. Postupujeme podle paragrafu 13 odstavce 1 písmena B? Postupujeme podle paragrafu 8 odstavce 3 zákona číslo 24. Ne, to už jsou důvody a argumenty v případě, že se postupuje podle písmene B. Přečtěte si to pořádně v judikátu. Chci vědět, podle jakého paragrafu postupujeme, protože to, co tady motáte, jsou tři varianty. Ale jo. Ale ano, pane. Já jsem dal návrh usnesení. Pane Fajmone, já tady vidím v zákoně napsaný jednoznačně. Ale dobře, jsou nějaké varianty. Ale mluvíte se o usnesení, o podobě usnesení. Já chci vědět, jakým způsobem pan dostal, prosím, já dostáváme se do situace, dostaneme pět právníků, teď máme jenom tři. Ano, a taky to je procedurální záležitost. Ano, ale to usnesení je vyhlašováno podle paragrafu 13, písmeno B. Písmeno B, takže vám je to. A argumentace toho, proč to nejde, je paragraf 8 odstavec 3. To jsem taky teďka už pochopila. Takže děkuji za vysvětlení. Ten návrh je tam podaný, paní Košová to píše.
Je jenom, jestli je to jednoznačný ano nebo ne, tohle ten... Pane starosto, můžu ještě? Prosím. Já ještě mohla bych se zeptat? Pan magistře, mohla bych se vás zeptat ještě? Ten argument, proč referendum nechcete tedy vyhlásit podle toho písmene B, je s odkazem na důvody podle paragrafu 8 konání místního referenda. Znamená to, že to je tedy podle toho odstavce 3 otázka navržená pro místní referendum musí být jednoznačně položena tak, aby na ní bylo možno opět a slovem ano nebo slovem ne? Přesně tak. A jakým vás, jiným způsobem? Jen tak mimochodem, je to prosím můj návrh usnesení, hlasujte o něm nebo ne. Já se vás ptám na to, abych věděla, jakou argumentaci použijeme dále. Protože... Já argumentaci použiju po tom, co bude potřeba tu argumentaci předložit. No a já ji potřebuji, tak proto se vás ptám. Já vám všechno sdělím. Děkuji. Pane Kořínku, vy s tím souhlasíte s tím? Prosím vás, nevyslechy tam tady zastupitel. Diskuze byla ukončena. Mělo by se ho tam přepíst, aby to bylo čitné, můžeme každý přečíst pořádně. Teprve potom je to tady můžu říct, ten podě návrh už je napsaný, tak je to ten návrh přípravného výboru pro konání místního referenda a ten návrh zní, zastupitelstva města vyhlašuje místní referendum pod Lysá nad Labem o otázce znějící. Souhlasíte s tím, aby byty v Milovicích ve vlastnictví města Lysá nad Labem zůstaly i nadále majetky města a nebyly prodány? Za druhé, zastupitelstvo stanoví termín konání místního referenda a to souběžně s termínem voleb zastupitelstva krajů, dne 2. a 3. října 2020. Za třetí, zastupitelstvo stanovuje výši odměny pro místní komise takto, člen ve výši 1800 kč, předseda ve výši 2200 kč. Za čtvrté, zastupitelstvo ukládá starostovi města zabezpečit přípravu a provedení místního referenda v souladu se zákonem číslo 22/2004 sbírky zákona o místním referendu a o změně některých zákonů ve změní pozdějších předpisů. Za B. Informovat zmocněnce přípravného výboru o přijatém usnesení. Za C. Oznámit vyhlášení místního referenda, výsledek hlasování a provedení rozhodnutí přijatého místním referendum ministerstvu vnitra. Za D. Zveřejnit výši odměny pro členy místní komise na úřední desce nejpozději 25 dní před prvním dnem konání místního referenda. Za druhé. Vedoucí finančního odboru ve spolupráci s vedoucí odboru vnitřních věcí navrhnout v rámci rozpočtového opatření rozpočtu roku 2020 zařazení paragrafu 61-73 pro potřebné finanční prostředky na zabezpečení konání místního referenda. Tak to je název. Co byste starosti? Já jenom technicko, jestli bychom mohli s obce udělat město. Protože jsme pořád město Lysá nad Labem a ne obec. No, obec je jen zákon na širší pojem. Já si myslím, že jsme město. Jsme město Lysá nad Labem, v tomhle případě nejsme obec s rozšířenou působností, protože vykonáváme samosprávu. Ale je to váš návrh. Ale je mi divný, když je to píši, že tam máme napsáno v obci Lysá nad Labem ve vlastnictví města Lysá nad Labem. Dobře, dobře, děkuju. Změnili jsme na město. Protože
Liberecký samosprávný celek a má tam tady obce Lysá nad Labem, jsou takový soudní rozhodnutí. Zákon sám uvádí dále jako ty dále jen obec. Zákon je sám uvádí dále jen obec. Takže po obci. Tak můžeme hlasovat o návrhu. No. Tak kdo je pro poslední návrh? Pět. Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Devět. Návrh nebyl schválen. Je tady hlasování návrh pana magistra Volky. Já ještě jednou přečtu. Zastupitelstvo města trvá na svém usnesení číslo 189 ze dne 10.12.2019. Zastupitel města nevyhlašuje místní referendum o navržené otázce přípravného výboru ve znění. Souhlasíte s tím, aby byty v Milovicích ve vlastnictví města Lysá nad Labem zůstaly i nadále majetkem města nebyly prodány? Pro rozpor navržené otázky s paragrafem 8 odstavec 3 zákona číslo 22/2004 sbírky o místním referendu ve znění podmíněných předpisů. Mohu k tomu ještě? Hlasujeme. Tak kdo je pro tento návrh? 9. Kdo je proti? 5. Návrh byl schválen. Děkuji. Mohu k tomu přesto ještě se na tím zeptat? Pokračujeme dalším bodem. Já bych se chtěla zeptat pana Havelky. Já jsem diskusi ukončil. Já bych se vás chtěla zeptat, pane, zda jste si vědom toho, že ta otázka byla posouzená z pohledu ministerstva vnitra, že je naprosto korektní a v pořádku. Já jsem nejsem toho vědom, protože ministerstvo vytázalo tam značnou pochybnost a zároveň tak řekl, že je to... Tak asi ještě jednou, pane ministře, protože tam jsou dva odstavce, který se jeden věnuje konkrétním otázkám, vždy jednotlivě, a pak oběma otázkám, že to možná na základě určité stanoviska. A že to může posoudit jenom nezávislý soudní, že se to nicméně, jste se to odhlasovali. Máme tady bod číslo 8, to je zápis číslo 3 z finančního výboru. Žádný vyjádření ministerstva vnitra není zavlastný. To jsou ty finanční informace. To už bereme na vědomí. Celkrát teda tam se ještě nevedlo to až trojky, tak si to komentoval pan. Tak pan Gregor. Pan Gregor. Zápis číslo 3 z finančního výboru. Nevím, co bych k tomu měl říkat. Takže máme tam návrh usnesení, bereme na vědomí, zápis finančního výboru, kdo je pro? Kdo je proti? Nikdo, kdo se zdržel, takže návrh byl schválen. Děkuji. Bod číslo 9, zápis číslo 4 z finančního výboru. Pan předseda. A jenom k tomu dvě informace, vlastně jednu už jsme tady probírali toho bodu rozpočtového opatření číslo 6. To už bylo jako prodiskutovaný a zároveň jsme, jeden z bodů byl vlastně posouzení žádosti z programu na podporu podnikatelů, takže finanční výbor posoudil, celkem přišlo 40 žádostí, z toho 37 jsme vyhodnotili jako, že vyhověli, bylo to v celkovém objemu 410 tisíc, dvě žádosti nevyhověly, že tam chyběly nějaké údaje, nebo přišlo vlastně na stejné IČO a jedna žádost vyhověla, ale přišla po termínu. Takže tady snad finanční výbor by doporučoval zastupitelstvu, aby ještě posoudil tady tu žádost a případně zařadil taky proplacení. Děkuji, pan Holka. Já jsem si dovolil na tohle téma přichystat návrh na usnesení zastupitelstva, protože v tuhle tu chvíli ta alokace byla 3 miliony. Víte, že jsme jim dnešním rozpočtovým opatřením přišli na 1 korun. A mně se ještě ozvalo několik podnikatelů, že to opravdu nestihlo, jak na ta žádost nám přišla po termínu. Já bych si dovolil navrhnout usnesení, že zastupitelstvo města schvaluje prodloužení termínu pro podávání žádostí z dotačního programu na podporu podnikatelské činnosti do 31.8.2020 nebo do vyčerpání alokace ve výši 1 milion korun. Má někdo k tomu? Tak kdo je pro tento návrh? Všichni, návrh byl schválen. Děkuji. Tak,
následuje diskuze paní Fischerová. Na vlastnosti na bod číslo 3 bych vás ještě stručně ráda informovala o stávající situaci, která se týká využití budovy číslo popisné 13 na náměstí Bedřicha Hrozného. Teďka v tuhle chvíli plánovaný návrh využití je následovný. V prvním na zemním podlaží, kde vstup bude umístěna psychologická poradna pro 4 až 5 odborníků, ve druhém na zemním podlaží a kudy by se nacházely učební školy pro školy Bedřicha Hrozného a bude to vlastně de facto využito pro školu Bedřicha Hrozného. Celý projekt je komunikován s paní ředitelkou základní školy Bedřicha Hrozného. Celá rekonstrukce této budovy je projekt na komunitní centrum, dům číslo popisné 13, Lisa nad Labem. Den 27.7.2020 byla podána žádost na stavební úřad získání stavebního povolení. Všechny vyjadřovací zprávy jsou již zajištěny. Tento týden by měla dorazit ještě poslední zpráva, a to je od hygieny. Po podání žádosti se začne zpracovat podrobný výkaz výměr. Odhad rekonstrukce činí cca 20 až 23, 25 milionů korun. Financován tento projekt je možné žádostí o dotaci z programu Brownfield, která se nechá čerpat až 30 milionů korun. Dotační výzva by měla být vyhlášena na podzim roku 2020. Děkuji. A ještě teda, jestli pardon, pan starosto, jestli ještě jednu věc. Dneska od 18 hodin zasedá komise pro kulturu, sport a cestovní ruch, kde bude diskuze a bude se projednávat dotační programy, takže jestli chce někdo zastupit, toho se zúčastní, tak je to v malé zasedací místnosti na sociální podporu. Děkuji. Diskuze, pan Marek. Já bych rád ještě z té diskuze, už jsem neměl ten prostor po tom hlasování ohledně referenda se vyjádřit, tak jste sami zmiňoval, překvapilo mě jedna věc, která se děje a já tady chci v té diskuze říct, protože v paragrafu 13 odstavec 3 toho zákona o místním referendu je důležitý bod, aby zastupitelstvo nemařilo vyhlášení místního referenda. My jsme 23. června jsme dostali vyjádření od městského úřadu, že všechno je v pořádku. Od téhleté doby nastávají věci typu, že 8. července, přestože víte, že je podané žádost o místní referendum, návrh na konání místního referenda je v pořádku, tak vy v té chvíli pošlete dopis všem obyvatelům Milovicí, aby se vyjádřili, jestli si ty byty chtějí koupit nebo ne. Pošlete jim nabídku, ale ta nabídka vypadá velmi závazně, to znamená, že se do 30 dnů mají vyjádřit. Ale stále ty lidi ví, že je nazbírání podpisy pro konání místního referenda, to místní referendum se bude konat. My samozřejmě se v této chvíli obrátíme na krajský soud, aby rozhodl. Já bych velmi žádal, aby radu města, aby tyto aktivity zastavila a dál v nich nekonala. 22.7. jste znova vyvěsili záměr pro prodej bytů. Ti lidé, když v této chvíli se přihlásí a budou chtít ty byty koupit, možná se začnou vyřizovat některé věci, hypotéky a podobně. Potom se bude konat místní referendum a můžou nastat tři situace, ano, ale může nastat i situace, že lidé rozhodnou, že se byty prodávat nemají. A mezi tím oni už začali vyjednávat si s bankama, začali si případně hledat nějaké bydlení jinde, protože se z druhé strany třeba bojí, že o ten byt přijdou, protože se byty budou prodávat. Já bych velmi rád, abychom v této chvíli zůstali na tom, že se nejdříve bude konat, nebo samozřejmě krajský soud, pokud rozhodne, že se konat nebude, tak teď to bude také jasné, ale pokud ale zastavili do veškeré aktivity do momentu, než se bude konat místní referendum a bude jasno. Protože poté se dělou ty věci, co tady četla paní Blechová. Na deskách se tam objevují takovéto věci, které tady četla, na jejich chodech a to není dobře. Tak prosím radu města, abyste zastavili tuto aktivitu.
Děkuji. Pan město starosta. Rada města udělala jedinou aktivitu a to jí pořád ukládá platné usnesení zastupitelstva města, které je platné a to jsou prodeje bytů, že jsou prodeje schváleny. Rada města rozeslala jediný dopis a já znovu odmítám, že bychom se nějakým způsobem podíleli na tom, co tady bylo čteno. Nikdo z nás to tady neudělal, ten dokud do rady města. Ani to nenařídil nikomu z úředníků, aby takovou věc měl vypisovat. Poslali jsme oficiální nabídku, tu oficiální nabídku dostal každý nájemník v tom bytě, čeká na jejich vyjádření. Je to také jedna z věcí, která určitě bude k diskuzi, protože ve své podstatě, pokud referendum bude vyhlášeno, tak můžeme také argumentovat tím, že ten příjem tam je. Je to prostě, bude to svobodná, pokud to zastupuje, pokud to referendum vyhlášeno o té otázce bude, tak budou padat argumenty pro to, aby jsme občany přesvědčili, buď to prodávat nebo neprodávat. Ale jako v tuto chvíli rada koná v souladu s usnesením zastupitelstva města. Pan Marek. Dvě reakce, co se týče záměru, tak rada častokrát, když něco na zastupitelstvu schválíme, tak vůbec nekoná a nic nedělá. Tak prosím, neoháníme se v tom, že zastupitelstvo v květnu schválilo záměr na projekt bytu, tak musí to konat. Nemusí to, můžete prosím. To je za prvé. V květnu se schválilo záměr. To je za druhé. To, co byste postavili lidem, to není něco jako zjištění, jestli by to chtěli koupit. Abyste mohli argumentovat a mohli jsme vést diskuzi s občany, jestli je byty prodávat nebo ne. Ale vy jste jim jednoznačně napsali nabídku na odkoupení, závaznou, kterou lidi mají podepsat. A to je něco, co není podle mě dobře. Protože v této chvíli není jasnost, jestli byty prodáme nebo neprodáme. A vy v této chvíli těmto lidem posíláte za město závazně nám si řekněte, že to chcete koupit nebo ne. To není dobře. Myslím si, že toto má počkat, až bude jasno, jestli se byty prodávají nebo neprodávají. Proto prosím radu města, abyste tyto kroky nečinili. Protože ty lidé potom neví, jak se mají rozhodnout. A někteří opravdu zvažují to, co bude dál. Nemají jasno. Pokud dojde k prodeji bytu, tak možná se na stůl vrátí zase diskuze o pravidlech, protože ty tady nejsou, není tady vůbec jasno nic, jenom jasný jediný usnesení, ale za to si můžete vy sami. Máte devítku, mohli jste si pravidla odsouhlasit, můžete dělat cokoliv, neudělali jste. Jediné, co je platné usnesení zastupitelstva, je, že byty chcete prodat, nebo chcete prodat. Takže znova apeluju na to, abyste nečinili další kroky a neznejistovali lidi v Milovicích, v tom, jaké jsou v této chvíli situaci. Jsou v situaci, že se čeká na vyhlášení referenda a teprve poté se bude čekat na výsledek referenda a teprve poté bude jasno, co s tím bytem bude. Děkuji. Děkuji. Pane Volka. Já bych měl tak jeden příklad do diskuze, pokud mohu. Víte, je to tuším na posledním zasedání zastupitelstva města, tak jsme řešili víceméně lokalitu tam ke Stratovu, která se nazývá dneska Žabák, to tak označilo i v mapách CZ. Já jsem tam vznesl jednu svoji obavu, a to obavu o to, aby tato věc nenarušila, protože je tam návrh na vyhlášení toho významného krajinného prvku, tak aby tato věc nenarušila možnou výstavbu obchvatu. Byl jsem z různých stran záchvalen tím, že tato věc nastat nemůže, protože u těch pozemků, které jsou dotčené tím obchvatem, tak z části je vyjmuta. My přesně nevíme, jestli to bude přesně tolik metrů, kolik tam je. Jestli budeme potřebovat o 4 metry vícero nebo méně, to v tuto chvíli není jasné, ale to jasné, jestli je skutečné zaměření stavby. Proto jsem chtěl tady kolegy požádat, aby podpořili můj návrh usnesení, a to je, že zastupitelstvo města vyzývá občany, kteří podali podnět k registraci boxeru s pomístným názvem Žabák, aby ze svého návrhu zcela vyjmuli pozemky parcelní číslo 3271/1, 3272/2 a 36/10, vše v katastrálním území Lysá nad Labem, z důvodu, že na těchto pozemcích je vedena trasa budoucího severojižního obchvatu města Lysá nad Labem. To je můj návrh na usnesení, o kterém bych byl rád, kdyby jsme dneska hlasovali. Jsou to přesně ty pozemky, které jsou v tom návrhu byto, a já bych velmi rád o tuto podporu požádal. Paní Tužická. Tak já bych se k tomu ráda vyjádřila a vysvětlila vám tedy, proč tam byly zahrnuty právě i ty pozemky, které vy tady zmiňujete. Ty pozemky z pravidla, když se takto plánují stavby, jsou tam zahrnuty z jednoho prostého důvodu.
víte všichni, že na to samozřejmě bude vedené zase řízení EIA a další věci. A nebo bývá u těch staveb vedené řízení. A často... No, vím, že je územní rozhodnutí vydaný, ale je tam ještě stavební povolení, změňuje se, no prostě je tam spousta otazníků. A když ta stavba, protože nemáme pořád stavební povolení, toho stavebního povolení se musí promítnout určité podmínky pro konkrétní realizaci, pro tu technickou realizaci té stavby. A ty pozemky jsou tam právě proto, protože těch pozemků se to dotýká, aby se pak navrhly kompenzační opatření. Kdyby to tam nebylo, tak ty kompenzační opatření tam nebylo. Jinými slovy, je to část, ty pozemky jsou tam navrženy proto, aby jsme zase trošičku... Ne, není to tak. Já to tak počtu, nezlobte se na mě, já to tak počtu. Čtete to tak, jak si to přejete číst? Ne, čtu to tak, vy si to tak přejete číst, proto jste to takto i předložil. Přesně tady z toho důvodu za tímto účelem. Já vám říkám jenom, že jde o kompenzační opatření a ta kompenzační opatření se mají dotýkat dalších prostor, která jsou zatím a která nebudou omezena. A když už se budeme bavit o odpadu, byla bych velmi ráda, kdyby nám třeba rada představila, jak je na tom ohledně vykupování pozemků a jak je na tom s dalšími podklady, co jsme do dneška neobdrželi. Dostáváte konkrétní zprávu z výboru pro majetek, který pozemky jsou vykoupeny nebo nejsou. Co se týká dalších věcí, ve svým podstatě je to záležitost Středočeského kraje s komunikujem. Jak to odměnání územní rozhodnutí, dozvěděli jste se o tom. V tuto chvíli se pracuje, pokud pan starosta to možná rychle učiní, že to bude to být. Jak je to se stavebním rychlem? Tak teď běží spějeme ke stavebním povolení. Je fakt, že tady byli experti, se na to kouká, na ten prostor. Tam přes ty pozemky jde obchvat. 50 metrů široký násek. Přesně tam, jak jste říkali, že to prostě nevadí. Jak se fotíte u toho rákosí, jak se říká, že tam je dobře. Je to věc nebezpečná, je to nebezpečná hra, která se tady rozehrála. A dneska se ví, že ne, že tam bude řízení na EIA, ale bude tam muset být asi výjimka. A na to se bude pracovat, takže jste úspěšně o 2 roky prodloužili realizaci odpadu. Ne, nic takového není. A vy to víte velmi dobře, ale je vaše jako výborná taktika na to házet jednu na druhý. Cože tam není? V tom jsem opravdu specialista. Cože tam není? Žádná výjimka v tuhle chvíli není. Ne, to bude řešit, samozřejmě to bude řešit kraj tohle. Investor, no, jiné? Samozřejmě, to bude řešit kraj. Ale to se prodloužilo. Ne. A to, že jste si nezjistili podmínky, jaké jsou podmínky v území, nebo kraj si to nezjistil, za to nemůžete vidět nikoho jiného, ale toho, kdo vede to příslušné řízení. Protože podle správního řádu a podle ostatních právních předpisů i stavebního zákona je ten úřad, který vede to řízení, povinen si zjistit, jaké jsou podmínky v tom území. To území je podmáčené a to nezměníte. My víme moc dobře, že se tam bude kopat, že se celý vykope, zalije se vám to vodu. Jakým způsobem tam potom vy budete realizovat obchvat, to jsem opravdu velmi zvědavá. To územní rozhodnutí, tak asi to prošlo celým řízením. Šlo to zjišťovacím řízení. A jaký to dokument na to, co říká? No, jinak, jestli mluvíte... Územní řízení je Karolino o umístění stavby. Tuhle chvíli, ale nejen o umístění, ale i o technických parametrech. Vyšli tím, že to tam nejde a že je to podmáčené všechno. Je to podmáčené. Tam se sluší se, no. Je to podmáčené. Já se tam ještě někdy udíšenou. Mali jste vás mnohokrát na to, aby tam šli. Dostalo to územní rozhodnutí. Vaši odborníci, kteří tady byli, potvrdili všechny závěry našich odborníků. Tahle debata je celou zbytečná. Chcete ho zastavit? Ano, jistě to. Ono se to lidem ještě povídáte pohádky o tom, že to nevadí. Vadí to. Hrozně to vadí, co tam je. Co jste rozpoutali? Jeří se vás. Asi k tomu diskuze, pane starosto, já jenom pak jenom, aby, když diskutujeme o tom, aby se nezapomnělo, že jsem podal ten návrh na to usnesení zastupitelstva. Je diskuze přece. Diskuze návrh na zastupitelství. Zastupitel města může podat návrh kdykoliv v průběhu. Já nevím, čím bych byl omezen. Kolikrát diskuzi padaly návrhy na usnesení zastupitelstva a byly schváleny nebo nebyly schváleny. Je to jako procedura. Buď to zastupitelstvo se vyjádří hlasování, buď to můj návrh podpoří nebo nepodpoří. Jestli ho nepodpoříte, tak jste proti obchodu. Já dávám takový návrh a žádám, aby nám Rada města předložila veškeré relevantní podklady k realizaci, realizaci obchodu, včetně výkupu pozemku. Žádáme o informaci. Dáme mu města, může si ho tam vykupovat. Já dávám ten návrh, Karolino. A jak to zpětáme, to mám právo. Máte zjišťovací řízení na ministerstvu životního prostředí Pavolka.
zaměstnavat tyto informace poskytnout nemůže, protože jim nedisponuje, protože kdo je v tomto případě stavebníkem? Krajský. Ale na základě odpovědu, který postupujete vy? Prosím. Kraj si to určitě sám všechno nepostupuje. Vy spolupracujete. Pane Fajmo, poskytnout informace o výkupu, nikoli o stavu projektu. Všechny výkupy pozemků v trase se projednávaly v zastupitelství, takže všechny jste měla předložené, když už jste byla zastupitelka, předtím to bylo předchozí zastupitelstvo, čili všechny materiály, které máte, všechny materiály na nechte mě domluvit, prostě na to si můžete zjistit, jednoduše každý občan si to může zjistit v aplikaci CUZK, tam je to vidět, tam se na to podívejte, protože zaměstnáváte další lidi, aby něco zpracovávali, to si můžete sama najít, jako, a všechny výkupy byly schvalovány zde. Veřejně. Pane Karmino, zcela jistě si to můžeme každý najít. Ano, zcela jistě ano. Každý není slepý a viděl přesně, kolik těch pozemků ještě chybí. Ano, je to tam vyznačeno. Pane, je to tam jasné. Já navážu na Martinu, mohli bychom dostat jako zastupitelé stavební projektovou dokumentaci od obchvatu? Ne, protože my nemáme, stavební neexistuje. Neexistuje. Takže v tuhle chvíli se neví, jak to tam pracuje, jako když se to říká celou dobu, je vydaný územní rozhodnutí. Územní rozhodnutí máš na webu, můžete si ho stáhnout, je tam celé. To jo, ale v tuhle chvíli my teda nevíme, jestli ten obchvat bude široký 50 metrů nebo 20 metrů. Máš umístěnou stavbu. My nevíme, jestli bude široký 49,5 nebo 50,5, to fakt nevíme. Ale máš přece stavbu umístěnou, to víš sám, co to znamená, nebo ne? Ano, ale to si umístí v koridoru. No. A ten koridor je poměrně dost široký koridor. Protože když to vezmu stavebně, pokud tam bude 50 metrový násep, 50 metrů široký, tak bude 25 metrů vysoký. 20 až 25 metrů, podle toho, jak se dělají náspy. To je možný, protože tam je 200 metrů dlouhý most. A v tu chvíli prostě bude takováhle velká čínská zeď směrem na Stratov. A to nám chcete po 16 letech říkat v tom pohádku? Tak jsme rádi, že vy víte o tom, že to tak bude. No já vím, že tam bude 200 metrů dlouhý most. V jaké výši také? Projektová dokumentace přece musí existovat k územnímu rozhodnutí, takže neříkejte, že není hotová. Ale tady bylo řečeno ke stavební, tady bylo řečeno stavební dokumentace. Ne, projektovou dokumentaci. Tak to upřesní, projektovou dokumentaci k územnímu rozhodnutí. Čili nerozumíme, nemůžeme poskytnout. Ale jsme účastní řízení, jako město je účastníkem řízení, rada. Běžte se na ní podívat a stavební úřad tam vám ji rádi ukážu. On to dobrát jako půvár od rady, že mi má stavební úřad poskytnout. Jak ti může rada poskytnout něco, co je bez přenesení působnosti? No ne, město je účastníkem řízení na tom okolí. Tak. Stejně to bude tak, že prostě, jestli to chcete, tak v podstatě ten úředník bude a stavím na to napu. Uděláme to pro vás rádi. Pak se velmi obávám toho, jako když tuhle, jestli to teda říkám dobře, paní Krála už možná odešla, byla strašně překvapená u pana Kopecku, když přišla a ptala se, kdy budeme mít podepsaný smlouvy. Říká, promiňte, paní Králová, mám tu 306 od nejmenovaného vašeho spoluobčana, ty musím zákonem určitě vyřídit. Bohužel samosprávné věci v této chvíli musí počet, protože na to nemám kapacitu. Jestli prostě poslední dobou je to tak, že na ten úřad chodí neuvěřitelný množství těch věcí, jestli tím musíme ten úřad paralyzovat, aby nic nekonal, tak je to takový smutný. Mimochodem, ve volebních programech jsme měli obchvat všichni, ne? A tamhle jsou dva lidi, kteří tady už jsou z opozice, pan Marek a pan Kodeš, kteří už tady jsou z minulého volebního období, tak určitě vědí, kdo je to vede, když už ta projektová dokumentace běží dlouho, ne? No, nebo jako ne? Třeba řezy jsme nikdy jako zastupitelé nedostali. No to já nemůžu, že si o to neměl zájem přečíst. Kde jsem to neměl zájem do toho, aby zemní rozhodnutí nepropadlo? Karolíně, co to lze diskusi? To je snad hloupý. Hlásil se pan Hajmon. No, já jsem chtěl říct, že prostě trasa obchvatu je schválená v roce 1998 v územním plánu a potom znova v roce 2014 v územním plánu. A je na to vydaný platný územní rozhodnutí. A celou dobu, je proti tomu tady tajná opozice, která říká, že jako chce všecko pro přírodu a která prostě chce ten obchvat zaříznout. Teď máme další takového účastníka přímo v zastupitelstvu. Je pěkný, že jsme se to dozvěděli dneska. Tak můžeme dovětý, paní. Pan Gregor? Já myslím, že ta diskuze je skoro úplně zbytečná, protože
kde kdo ze zastupitelů může požádat v rámci interpelace, že něco chce vědět. Čili já bych vůbec nebránil tomu, protože tady chápu je, že je nějaký posun a že to má prostě nějaký postupy a informace, tak klidně bych jim ukázal, co je, jestli to jde. Tady bych jim ukázal, co je. To je na stavní úřad? Řek, co je, to je jedno, tak bych jim to ukázal, no, tak mě spíš zajímá jedna věc. Pořád mě tady zkoušejí nějaký soudruzi, jestli můžu vůbec dokonce diskutovat, jestli můžu něco dělat a tak dále, tak já se teď ptám rovnou, mají na mě otázky. A já se ptám, vy tady z opozice, řekněte na rovinu, vy chcete lidem 10 000 zkazit obchvat a ničit jejich zdraví? Ne. Řekněte rovnou. Ne. To je vaše podání, co by tady zpřádá. Řekněte. Ne. To, co nám teďka manipulujete, pane Gregore, to není manipulace. Ne, to není manipulace vás. To je jasná otázka. Chcete obchvat nebo nechcete? To je ten boxer tam žádný není. Jednoduchá záležitost. Propadlo před několika lety území rozhodnutí. Proč propadlo? Protože jste seděli na radě. To se neptejte mě. Vy jste tam seděl taky, pane. Ne. Já jsem neseděl. To je právě, co jsou ty dva roky, kdy propadlo území rozhodnutí, jak jste měli místo starostu, Karlo. Jasně, a ten byl zodpovědný za stavební řízení. Zodpovědný za to byla ta rada, která si to má hlídat. Normálně existovala tabulka, kde se tyhle ty povolení vyjádřili. Takže pan Moltava tím pádem. Takže to znamená, že se tady bavíme teďka, já jsem tady nebyl, ale bavíme se o zastupitelstvu, kde teda před 4 rokama propadlo územní rozhodnutí. A to už je pase, proč se to baví? Protože je to krásný to, jak vy mluvíte o tom, Územní rozhodnutí nepropadlo, protože se při... Územní rozhodnutí propadlo, to všichni víme. Tam se měnili kvůli objezdění. Začal se znovu kupovat. V rámci nového území rozhodnutí. Zase nějaká demagogie vaše. Děkuji, že říkáte o demagogii. Já budu vždycky hrozně rád, když dáte argumenty na Google a nebudete říkat, že to máme o to vyjádření od kraje. Paní Stařecká, já budu vždycky velmi rád, pokud řeknete, pokud někde je něco, co říkáme špatně, přidejte argumenty, ukážte ty projekty, ale stylu, že neustále slyším, vy lžete, vy manipulujete bez jakýchkoliv dokladů těch věcí, podáváte trestní oznámení, pane Gregore. Jsou dokumenty, kde lžete, tak o čem jestli takto fungujeme, tak prosím, udělejte si toto ve vlastních dokumentech. Do listu píšete o tom, jak lžeme. Do listu, ve které v redakční radě sedí pan starosta a pustí takovéhle články. A my nemáme šanci se vyjádřit, protože nám řeknete... Máte okénko? Máte okénko, ale pane starosto, vy jste se ohledně referenda vyjádřili na celou stránku. Možná, že to v té chvíli i vy... Budete dělat starostu, ne. Tak se možná vyjádřit. To je stejná záležitost, že buď to jsou listy městské a tam mají být vyvážené a platí to, že každý zastupitel má stejný prostor. A nebo se bavíme o tom, že se z toho stal váš tiskovina. Je to informační kanál. Váš informační bilety, který napadáte opozici. Opozice nemá šanci se tam ani reagovat a nedáváte žádné argumenty. V rámci územního řízení, které teďka proběhlo, byla zpracována EIA, byla zpracována dopad do životního prostředí, protože v té době ty věci jsou podmáčené, aby kraj a všichni ti lidé věděli, jak to tam vypadá. Nebylo zpracováno vůbec nic. A řekněte mi, ne, nebylo. To všichni víme. Pane, to znamená, v září na zastupitelstvo přinesete zpracovanou EU, která byla v rámci toho územního řízení. Ale prosím vás, ne, vy plácáte pátý přes devátý. Prostě je na to, my máme s krajem udělanou smlouvu a hlavní vůdce té smlouvy je kraj. Kraj pověřil inženýrskou organizaci firmu, která to celý zařizuje. A prostě to běží. A vy tady vyprávíte věci, které vůbec nejsou pravda. Takže dopad do životního prostředí byl zpracovaný. Ale prostě běží řízení, který je k tomu odborná firma, která je tím pověřená. Dokažte mi to, protože potom, prosím, neosočujte někoho, že lže. Nic dokazovat. Takže přestaňte osočovat někoho, že lže. Toto jsem nedělal.
Pokud to chcete udělat, tak přijďte s tím papírem a ukažte to, že to tak je. Tak vy chcete EU? Samozřejmě, jakou EU? Děláte všechno. Prostě dělalo zjišťovací řízení. Vy tady máte dva lidi, bobl bude řekl, kdo to je. Pan Havelka. Já se chci jenom zeptat na jednu věc. Do nekonečna. Já se zeptám. Běželo na to řádný řízení na stavebním úřadě? Na tom povolení toho obchvatu? To by nás taky zajímalo. Protože jim tak mimochodem bylo na něj odvolání. A to řízení odvolání kraj potvrdil, že je bezvadný a máme platný územní rozhodnutí. Jinými slovy, v tom územním rozhodnutí bylo přece řečeno, musí se vyjadřovat orgány, které jsou tomu příslušné. Předpokládáme, já to nevím, že se k tomu vyjadřují i orgány ochrany a přírody a krajiny. Jak krajský možná, tak naše. A ve svým podstatě ty orgány nějakým způsobem řekly své požadavky a v rámci toho územního řízení se s tím ten, kdo to územní řízení vydává, nějakým způsobem porovnal. Ku podivu, nikdo z těch účastníků, ani nikdo z těch ostatních, nepodal odvolání vůči tomu rozhodnutí tím způsobem, že by mu vadilo to, že se neprozkoumávalo životní prostředí, to, že se nedělalo tohleto, to, že se nedělalo tohleto. Pokud si to pamatuju dobře, když tak mě opravte, tak jediný odvolání tam bylo, že byly dotčena má práva. To bylo celý odvolání, který tam přišlo a nejsem si čím teda stalo úplně jisté. A teďka reálně, ve svým podstatě v tuto chvíli územní rozhodnutí je platný a vydaný a najednou se tady děje věc, která jen tak mimochodem, kdyby možná, se nestala ta věc, že Romana vedená dobrou vůli se chtěla přijít to centrum, tak se o tom tady vůbec nebavíme, protože to by tam nikdo neběhal a nikoho by to nezajímalo, protože Bystrici byli smířený s obchvatem, rybáři zřejmě taky a ve svým podstatě tady se to přesně říká pro dobrotu na žebrotu. Věnoval tomu spoustu času, pěkný projekt, s nějakým způsobem to dopadne, asi ne dobře pro to město, anebo možná dobře, protože tam nějaká ta příroda se zatová, ale já znovu žádám a říkám to tady znovu, netahejte prosím do toho obchvat. To já opravdu, a říkejte si, abyste si to chcete, paní Tušinská říká, že si to čtu tak, jak chci já, ale toto si neříkám já, toto mě chodí říkat těch 6400 voličů, kteří možná nepodepsali návrh na vypsání referenda. A jestli to, tak já tady mám ten návrh toho usnesení to v diskuzi, protože ať mají další prostor diskutovat o dalších věcech. Já chci, aby bylo schváleno, protože pokud ho neschválí opozice, tak ne, prostě bojkotuje to, aby bylo schváleno. Já bych chtěl to máme tady měsí. Návrh, máme tady návrh. Ukáže někdo. Já to řeknu. Zastupitelstvo města vyzývá občany, kteří podali podněty k registraci mokřadu s pomístním názvem Žabák, aby ze svého návrhu zcela vyjmuli pozemky parcelní číslo 3271/1, 3272/2 a 36/10 vše v katastrální území Lysá nad Labem, z důvodu, že na těchto pozemcích je vedena trasa budoucího severojižního obchvatu města Lysá nad Labem. Já jsem dávala proti návrh, pane kolego. Já jsem dávala proti návrh, takže je mi velmi líto, ale vy nedodržujete postup, který tady máte. Já jsem to jenom znovu přečetl a vy si řekněte proti návrh. Já už jsem to řekla předtím, před 10 minutami. Mám ho napsané. To je tohle. No ano, to takhle znělo. No tak vidíte, to bylo. Ne, teď tady zastupujeme. Je tam proti návrh. Já si myslím, že chcete, aby slunce se vyšlo kolem země koule. Prosím vás, nikdo vám nedá slovo. Pane kolego, já myslím, že vy nám zaměstnáváte úřad jako nikdo, jestli vás to baví. Hrajte si se 106. Ale to se kvící. Prosím. Je vás tady hodně proč? A co je na té výzvě proti zákonního, prosím? Je to prozba a to je to apel, co se dá slovo. Ne, pojďme radši hlasovat, můžeme jít domů.
Starosta mi nedá slovo. Nedá. Vidím tam údá, že nejsou vykoupeny 4 z 90. Nechme mluvit demokratický občan. Jasně. Proč my jsme v těch stranách? No, to tom rozumím úplnou občanku. Tady zkoumáte znění referenda, tady si dáte usnesení. Já bych k tomu jenom chtěla jenom dodat k tomuhle usnesení, co tady paní Tužická dala. Tak já vám jenom řeknu, co tím paní Tužická sleduje. Paní Tužická tím sleduje to, že ví, že nemáme všechny pozemky ještě vykoupeny a že patrně dojde k vyvlastňování opravdu malinkato lidí. A to vyvlastňování bude trvat možná rok, dva. Ona tím sleduje to, že pokud se teď bude tady ještě jednat o životním prostředí, o tom, co způsobili, jakým způsobem opravdu narušili ještě tuto věc, budou se vymlouvat na to, že výjimka z krajského úřadu na životní prostředí, která už je skoro jasná, že bude muset být taky, bude trvat také dva roky. Takže je to vlastně jedno. Takže buď budeme vykupovat pozemky, takže oni to vůbec nezdržují. Ano? Takže tak. Jenom abyste viděli, proč to šel. Ten protože se udělali. Ne. Je to tak. Takže čekajte, protože vy chcete krásně říct. Ne. Takže paní Stařecká, vy chcete v této chvíli říct, že pokud by nebyl návrh na významný krajinný prvek podán v oblasti mokřadu, tak v té chvíli by se do dvou let obchvat stavěl. Vidíte, potvrzuje to, co já jsem ptá, paní Stařecká. Takže nejdřív o čem? O dvojice, potom o jedničce, jo? Ne, ne, ne. O jednice, o dvojice, nebo ne, poslední byla dvojka. Ne, to stojí jedna, to je jedna. Jo, jasně, pardon. Tak kde je pro tento návrh, prosím? To není proti návrh. To není proti návrh. To je nový návrh. To je nový návrh. Tak jak se mu to hlasil. Tak kde je pro tento návrh? Kdo je pro ten návrh? Kdo je pro návrh? Ale Karolice ještě něco. To je hezký. Pro který návrh? Takže pět. Kdo je proti? Pět, kdo se zdržel, tři, čtyři. Děkuji, návrh je to schválen. Máme tady hlasování, návrh. Pane starosto, k tomu návrhu asi se hlásil ještě předtím v tom hlasování. Tak vy tam jestli odjedete na vrch, tam jsou v ní nějaké pozemky. Co je? Nebudu se tam podívat všichni. Já bych navrhl, aby jsme se podívat, ještě vidět. Ne, vy tady jako. Tak jo, hlasovat. Ne, spíš byste asi ukázal na to, já chci vidět jako, pozemky, já chci vidět jako ten detail, protože ne, že tady jako najednou z pletu, bez toho, aniž je to bod zastupitelstvu, aniž to tady máme připravené, aniž se člověk nad tím může v klidu jako zamyslet, tak tady mám něco hlasovat. Já potřebuji vidět, o který pozemky úplně přesně se jedná. Je tam vedena trasa obchvatu. Jsou to pozemky po trasou obchvatu, je to přímo v tom návrhu toho dopisu, se je to tam stanovený, že se vyjímá část těch pozemků, protože právě na nich je vedený obchvat. Jiný pozemky tam nedává. Jsou to prostě pozemky, které jsou tady územním rozhodnutím, že je tam umístěná stavba obchvatu. To je celý. Ale my bychom byli rádi, abychom to měli v grafické podobě. No, takže kdo je prosím pro? Ne, víte co, já si myslím, že tohle je takový ten krásný. Tak můžeme se připojit na Český úřad země, jde to, připojíme se. Já vidím, to je to vidím. Prosím, vyvolává někdo veřejnost, nebo ne? Já se to krátce, jo. A bylo před 30 lety. To se zastupitel nebo zastupitel a občan. Tady k tomu vašemu
projednávání se občané vůbec neměli možnost ani vyjádřit. Co to je za diskuze? Navrhujete, že se tam místo A to je tam, jak jste si psal, asi tam sídlí tak, pohnívá. A vy jste mi ale peskujete, pane starostele, a říkáte, že dělám něco špatně, že dělám žádost podle zákona 106. Vy jste nám poslal dopis několika stran. A dostal jste odpověď z krajského úřadu, dostal jste. Bohužel prostě obec je nevstřícná občanů, jako nedostane občané informace, než podle 106. Ani ty informace podle 106. No, máte to v grafické podobě, pozemek 3610, já to trošičku to je potom. Pozemek 3610, kde by se nastavoval, protože je tento pozemek. Pozemek... Pozemek 3271 je... To je ta cesta dole. Je ta cesta dole a pozemek 3272 je tento pozemek, který, jak vidíte, tady je to trasování toho obchvatu, takhle má jít a neznám. A to je ten obchvat. A to je co? To? Abyste teda viděli, kde to jsou. Jako protože jsem to dala jako diskuzi. Hlasovat. A abyste neřekli, že jste to nevěděli, co to je. Pořádku, ale já bych tomu ještě něco měla. Tak. Jestli mohu s dovolením. No prosím, slovo. Ráda bych se zeptala, jak to bude s tím, že do 30. června 2023 vy musíte k obchvatu mít předávací protokol, takže jakým způsobem to pořešíte časově, když ještě nemáte veškeré pozemky vykoupené. Takže tohle to pro mě ten bod je demagogie. Kdyby nás chcete ohlátkovat, že jsme proti obchvatu, přičemž je zatím pouze vaše vlastní neschopnost. Nebo neschopnost kraje. Úžasný, to může se dát. Neznobte se, ale je to tak, já to tak vnímám. Vnímejte to, jak chcete, já to vnímám, takže mi to... Vy nálepkujete nás něčím, co není pravda. My jsme vy nálepkujete nás něčím, co není pravda. Chodíte se tam, nejděte vy do tohohle pozemku a říkáte, že tam obchvat nebude. Chodila jste se tam, pokud přes vy. Přesně tady do tohohle pozemku. Ne, ne, já jsem byla jiný. Tady je návrh, tady je návrh, tady je návrh na hlasování, kdo je pro, a potom já hlasovala odmítám. Kdo je pro? 9, kdo je proti? Není ukončena diskuze k tomu. Kdo je? Kdo se zdržel? 3. Děkuji. Tak tady je něco veselějšího. Není mi odpovídáno na mé interpelace. A teda, řekl jsem veselějšího, tak začneme s panem interpelací jako textu na tom s grafickým vizuálem města. Jak jsem na tom s grafickým vizuálem města? Jak jsem na tom? Aha, ptal jsem se před časem, bude to půl roku, Karolíny, paní naší uvolněné radní, co dělá ve svém čase? Co dělá pro město. Trvalo jí 30 dní, než mi odpověděla. A jedna z odpovědí... Protože ten seznam byl velmi dlouhý, ale Martin. Půlka toho byla krajská, druhá půlka, no nesmysl. Ale tam uvedla, že spolu s vámi pracuje na grafickém vizuálu města, tak se vás jenom ptám. Protože já za tu dobu jsem udělal dvě registrované ochranné známky a ty vizuály děláme, tak... Tak ne, v pohodě, dobrý, nevíte, v pořádku, dobrý, nic se neděje. Tak, minule, když jsme nebyli tady usnášení schopní, tak jsem se ptal pana starosty a paní tajemnice na fakturu číslo 3877 na 5230 Kč za pohoštění pro zastupitelstvo. Paní tajemnice mi řekla, že to bylo pro koaliční zastupitel, tak já se chci zeptat, kdo z vás se pohostil. A nepřijde mi to zrovna fér, aby se vyhazovaly peníze z města na pohoštění vybraných osob. Tak... To nebylo vybraných osob, bylo to pro zastupitelstvo, to bylo poslední zastupitelstvo v prosinci. Ano. A vy jste odešli. Takže my jsme byli pozváni na pohoštění za 5200 Kč. Jako... Neviděli právě. No, tak... Takže asi by bylo možná vhodný. Jste se asi zase urazili a odešli jste. Hlavně jste si už přestali nosit jídlo teďka. Jasný, takže vy za městský peníze jste se nadlábli pěkně. Ne, já se, je tohleto kravina, mě to vadí, pouze, je to,
prosím, nechodí na akce stanu, protože tam chci vědět, co mám, ale... Ale my jsme rádi, že tam nechodí. Jde mi o to. Nepřijde mi to zrovna fér a myslím si, že by to byla dobrá věc, kdybyste to udělali, kdybyste stejnou částku věnovali třeba domů v důchodců, je to pár korun. Jo, jako přijde mi to hloupý, aby vy jste si tady dělali mejdany. Ne, protože... my jsme nedělali žádné mejdany. Nás, nás nikdo nepozval, tak jako vy jste si udělali mejdan za 5200. Udělal jste dobrou míru, to, že jste chtěl udělat Vánoce občas, tak je zapomněl nás pozval, teda to musíte. Tak to příště udělat nebudeme, je to jednoduché. Bylo to v programu, bylo to v programu, nebylo pohledu. Ano, ano, ano. Tak. Opět jsem se zeptal, kam skončilo vybavení z Kalypsa. Nebylo mi odpovězeno. Kde je? Sklad Budiměřící číslo popisné 35, pokud se na to chcete se mnou platit. Podívat, rád vám to ukážu. Hele, ale fakt si? Jo. Tak se dohodneme spolu termín a čas. Až se vrátí Vladimír Potecký teďka ze Zosky, tak můžeme vyrazit klíče. Úplně, jo? Úplně v pohodě. Další věc, ptal jsem se na ten trust, který město kupovalo za 100 000 korun. Kde je z Kalypsa? Jmenuje se to Tras. Je to rampa, která tam byla, město ji znovu koupilo. Tak já si chci ptát, kde ta rampa je, protože cena té rampy odpovídá nové. A ještě je dost drahé. Tak já si chci zeptat, proč to město koupilo a kde to je. Ptal jsem se na to na zastupitelstvu, podle mě 3/4 roku zpátky, opět mi nebylo odpovězeno. Kupovali jste to od Rimco, nebo od... Kupovali jste od bývalých majitelů Kalypsa za 100 000 korun. Jste tam byli, viděli jste tam? Ano, ta tam byla. Potom město, vy jste ji objednal, město ji zaplatilo, to koupilo znova. Já když jsem tam byl kouknout po koupi Kalypsa, tak ta rampa tam samozřejmě byla přišroubovaná ke zdi, takže byla součástí toho celého sálu, včetně té techniky a té aparatury. A proč je to fajn? Proč je to pod mostem teda, Karolína? Proč za 100 000 korun jsme dali někam pod most rampu? No, já se na to ptám, je to dost peněz. Já jenom řeknu k tomu, my jsme kupovali Kalypso, nekupovali jsme ho od Rimca, protože Matěj říkal, že ve svůj podstatě už jsme to jednou koupili. Opravil jsem to do záznamu. Ne, jenom říkám, bylo to tak, že my jsme koupili Kalypso jako budovu od manželů, nebo budovu. A od společnosti Rimco, protože se zjistilo, že prostě ty věci byly společnosti, tak jsme tu rampu a panou, co jsme koupili od společnosti, ale ne, že jsme ji kupovali dvakrát. Původní ty věci nebyla, protože se zjistilo, že to patří firmě, nikoli manželům. Za tohle děkuju, na to mi nebylo původně odpovězeno. Proč jsme ji kupovali? Protože jsme si mysleli, že ji budeme moc dál využít. Víte, a bylo to i v souvislosti s tím, že máme nějakou... Viděl jste ji? Viděl jsi, já jsem tam byl. Já taky. No. Ale ta rampa byla teda nakoupená za mnohem větší cenu, než stojí nová. To zase nevím já. OK, kde je ta rampa teď? Bylo řečeno, že je tam stále ještě hodně. Proč tam je? My jsme někomu darovali, půjčili věc za 100 000 korun. Tak mi řekni, ano, půjčili jsme ji za nějaký poplatek, darovali jsme ji. Já si myslím, že prodali jsme na tom místě teda. Ale ještě jednou, prosím, omlouvám se. Že si myslím, že je složená podle fotografie pořád na tom místě v tom Kalypsu ještě. Takže ta rampa teď, když půjdeme do Kalypsa, tak tam ta rampa bude. Já jsem to viděl na fotce, já to nevím. No protože my, když jsme se tam byli podívat, ještě s panem architektem, tam žádná rampa nikde nebyla. Byla demontovaná na jevišti. Dobře, aby jsme... Nebyla tam. Já zjistím, kde je. Moc vám děkuji. Potom jsem se ptal na byt paní Stařecké. A přemýšlím, jak to nějak kulantně formulovat. Jde mi o to, že podle čekatelů na volné byty si přeskočila 98 lidí. Jak jsi se dozvěděla závěr bytové komise předtím, nebo takhle i hned po ní? Počkej. Protože bytová komise to probírala. První věc, co říkáš, není naprosto si nejsem jistá, že bychom měli úřadní dlouhý 90 lidí žádostí. Já ho tady mám. 98 lidí? Tak. Nebo 98 žádostí? Je tady 98 žádostí, 18 jednotlivců na dvojce do DPSky. Aha. Počkej, ale pozor, DPSky je zvláštní seznam.
Fajn, tak jak to, že jsou tady lidi, kteří prostě na ten byt chtějí no, ne, do 2007? Počkejte, jako, tamhle se smějete, ale DPS se vede zvláštní seznam, kde je daný specifikací, kdo tam může být a kdo není. Tak v tom případě ne, ne, tak... Ne, ale tam se jako... Sundáme z toho asi 19 lidí, kteří jsou teda v klasickém pořadníku. Jsou tady lidi, jsou tady, a protože máme pořadník na přidělení bytu, tak já se tady... Tak, a tam je 16 žádostí. 16 žádostí a paní Stařická byla poslední. Paní Stařická nebyla poslední v tom seznamu tenkrát, když to tak bylo, a víceméně se to posuzovalo následujícím způsobem. Měli jsme k přidělení 4 byty. Rada se to na schvál ještě vyžádala právě proto, aby se předešlo nějaké diskuzi a ve svým podstatě říkala, tak jako to, my jsme oslovovali lidi, máte tam napsaný, kdo odmítnul, kdo nebyl to, a vyšlo nám to, že ve svým, v tu chvíli ten, ta řada na ní došla. Vedli jsme tu diskuzi, Romana to tady má i v tom, může se tady na to, to ale dáme písemně, ale my to dáme klidně písemně, co to tady máme, protože my jsme to fakt řešili tak, aby právě došlo, nedošlo k těm řečem, který tam jsou, protože chápeme, že prostě je to radní, chápeme, že je to záležitost citlivá a na druhou stranu každý má ale právo se o ten byt požádat. A my si myslíme, že to bylo přidělené v souladu s tím, kde jsme to nehlasovali. Od roku 2007 jsou žádosti na DPS. Tak počkej, tak je... Vydržte. Já bych nejdřív se samozřejmě vím, že Facebookem a všude šíříte všelijaké přesně věci okolo toho, že já jsem něco dostala, a asi už si toho spoustu jsem si asi nakradla a já nevím co všechno a teď tady nějaký pořadník akorát to vypouštíš. Já bych chtěla říct, že před... Já mám tady před sebou. Že to je divný, to je máme jiné. Já to řeknu takhle, protože je to na kameru, tak aby jsme se jakoby, abych se této tématiky už nějakým způsobem i zbavila. Před dvěma lety jsem se rozvedla a má byt nebo dům, který patří mému bývalému manželovi, je v Lise nad Labem. Takže já jsem se z téhle nemovitosti musela odstěhovat. Bydlela jsem v nájemním bytě. Celou dobu jsem přemýšlela, že samozřejmě se budu ucházet třeba o nějaký městský byt. Vzhledem k tomu, že začaly nebo byly volby a v podmínkách žádosti je, že se musí přijmout i byt v Milovicích a mít tam hlavně trvalé bydliště. Tuto možnost jsem neměla. Víceméně jsem celou dobu čekala, až bude nějaká možnost, abych i zažádala si o byt v Lise nad Labem. Dozvěděla jsem se i o tom, bylo to i v, dejme tomu, v usnesení Rady města. Samozřejmě mám teda, jakoby se to možná viděla o něco dřív, než usnesení bylo venku, ale třeba ten byt volný byl, jiné volné byty byly 106, na to chodí, takže ty byty v Lise nad Labem jsou. Takže samozřejmě ta moje žádost byla specifikovaná i tím, že bych prosila, aby můj byt byl v Lise nad Labem kvůli tomu, abych zde měla trvalé bydliště i s ohledem na to, že mám dvě malé děti. Svoji žádost první jsem podala vlastně v prosinci loňského roku, pak byla stažena z nějakých důvodů, znova jsem ji podala v únoru. Pak probíhala ta komise, vím, že samozřejmě to nebudu tady rozebírat, jakým způsobem se na komisi vůbec tyhle ty věci řešily, bylo to tak trochu něco jako velmi nepříjemného. Každopádně se tam ale řešilo to, že například, že když mám dost peněz, kolik si tady vydělám, že bych si měla vzít přece hypotéku a tak dále. Prostě takovéhle věci se když tam navrhovaly patrně. Protože to bylo trošku jinak. Ale ano. Cože jsem? Prosím vás, nechte mě domluvit. Oba, děkuji. Žádosti obyt nebo na adrese, které teďka jsem, ano, je to v domě, kde je dům s pečovatelskou službou. V tomto domě je několik bytů, které běžně jsou pronajímány lidem, ne z tohoto pořadníku, který si jmenoval a který vlastně vede sociálka. Jsou to byty větší, nejsou bezbariérové, a je tam opravdu víc, není to jenom ten jeden můj, takže to není pravda. Další věc je, že zaplatila jsem zcela běžně pohledávku 25 000, která je tady jako dluh města, kterou platí většinou každý, nebo někdo na ní přistoupí a někdo ne, a někdo třeba v tom pořadníku zůstává i proto, protože nechce tuhle tu pohledávku nevratnou.
a vlastně tuhle tu kauci uhradí, takže já jsem ji uhradila. Tento okamžik tady mám v souladu s pravidly pro přidělávání městských bytů, nájemní byt, kde platím bezmála 15 000 měsíčně, je na dobu určitou, to znamená jednoho roku, takže jiné výhody mi z toho jako radní, nebo prostě, kdy jsem zaměstnanec, nebo úřadu neplynou, takže to je asi bezkratce. Bytová komise řešila tvůj střet zájmu, že jsme se domnívali, že máš střet zájmu, protože jako radní rozhoduješ o tom, komu byt bude přidělen. Celá bytová komise se chovala slušně a o té hypotéce byl jenom jeden dotaz. Že jestli by nebylo řešit to hypotéční cestou, protože se bojíme tvého střetu zájmu. Další věc, ten střet zájmu se potvrdil i hned poté, co bytová komise skončila, protože se začala rozesílat nenávistné e-maily, že jsme gestapo. Jak jsi se dozvěděla o tom, jak bytová komise rozhodla i hned po tom, co bytová komise skončila, když zápis byl hotový 10 dní poté? Běžný občan města to toho není schopný, to se prostě nedozví. Podívej se, například paní Bláhová tady za těmi dveřmi, protože tady se to, aspoň tak jako moje komise byla, tak tady často třeba, když sem nemá přístup, tak sedí za dveřmi a všechno slyšet. Takže... Já už to nedělám, ale dělala se to velice často. To vlastně, když mi tady říká, že si někdo jako něco někde slyšel nebo neříká, ale já nevím, nevím, co je, jakoby, Co tím sleduju, že mám tady před sebou pořadník do DPS, kde je 64 lidí. Ale ten mluvíte o neslyšení. Je to úplně něco jiného. Okay. Jste to doteďka nepochopili jako zaspitel. V tom případě mám tady druhý pořadník na byty v Liste nebo na dětské byty, kde těch lidí je 16. Odečtu dva, který, omlouvám se, pět, který nechtějí zaplatit 25 000. A některé se dále staršího dát. Rada rozhodla. Takhle. V době, kdy zasedala poslední bytová komise, to bylo 11.6. tuším, že takhle bylo, tak vlastně tak bylo 17 žadatelů nebo uchazečů o byt v Lise i v Milovicích. Z toho 2, 4, 5 žadatelů odmítlo zaplatit pohledávku odkup 25 tisíc, to znamená z pořadníku se šoupili na poslední místa. Dalších 1, 2, 3, 4, 5 členů, který bylo nabídnuto bydlení, odmítli byty. To znamená, to už máme 2, 4, 5 a 2, 4, 5, to je 10. A další, kteří tady byli, tak byly vlastně de facto dva, kteří byli z Milovic, takže to je 12. Město teďka, teď nemám tu tabulku, kolik v tu chvíli mělo volných bytů v Lise a nad Labem, vím, že to byly 3 v Lise a teď nevím, jestli 2 v Milovicích nebo 3 v Milovicích, neberte je prosím za slovo, nemám to teďka tady před sebou a vlastně de facto se umožňovalo vlastně ten pořádník, jo, takže v momentě, kdy ty občané, kteří neodkoupili tu pohledávku, nebyli z Lise, anebo byt odmítli, tak se paní Stařická dostala do pořádníku na místo, kde jí ten bydl přidělen. Pořád si děkuji. Dobrý, děkuji. A ještě, to není bohužel, ještě mám jednu věc. Pan Gregor odchází? Neodchází, mám naléhavý telefon. Počká. Pořád, děkuji. Manžel, já se jenom drobný dotaz stačí odpovědět prostě jednou větou. Mohl byste prosím paní Stařecké říct, jak dopadlo trestní oznámení, které jste na mě podal? Byl jste úspěšný nebo nebyl? Nic, já jsem o kravinách nehodlám. Vyhrál jsem, děkuji. Tak já čekám na tu omluvu. Děkuji. Ano, zase ztráta paměti. Děkuji za mě vše. Manžalek. Děkuji za slovo. Když se chtěl zeptat, že se vrátil zpátky k odpadu. Město tam poměrně hodně let vykupovalo ty pozemky. Mě by skutečně teď zajímalo, jaký je stav těch výkupů a jaký je datum, kdy začalo to vyvlastňování. Mluví se o tom hodně dlouho. V roce 2018 probíhala informace, že se obchvat začne stavět v roce 2020. Když se vydáme, že ty pozemky ještě vykoupené nejsou. Mě by zajímalo, kdo v současné době to pozemky vykupuje, jestli to ještě město, nebo jestli už to dělá kraj.
A druhá otázka je, pokud už to dělá kraj, jaký je plán, kdy začne to vyvlastňovat? V současné době by mě ještě zajímalo, jestli by se město mohlo udělat, které je současný harmonogram přípravy toho projektu. Tam je určitě nutné podat projektovou žádost a naplánovat realizaci té stavby. Já jsem se koukal na dotační výzvy a v té dotační výzvě je uvedeno, z které to chce kraj financovat, že se tam to musí být předáno do 30.6.2023. Když se chci zeptat, jaký je tady vlastně harmonogram a jak to ten kraj chce udělat, jak to chce stihnout do toho datumu. Či vlastně musí to celé připravit a vykoupit, vyvlastnit a tu stavbu zrealizovat. Tak já mám informaci teda od kraje, no písemně, můžu vám to ukázat. Tak v tuhle chvíli je pravomocné územní rozhodnutí oficiálně vydáno, bylo odevzdáno zhotoviteli Pragoprojekt, dokumentaci pro stavění povolení a zároveň již objednali geometrické plány na zaměření zbývajících pozemků v trase a zahájili inženýrskou činnost získání pozemků tak, aby mohla být podána žádost o stavební povolení. V tuhle chvíli se jedná o 35 LVček zbývajících pozemků pro sérii výkupů, které provedlo město, které bude nutné vypořádat. My si dáváme velkou prioritu, nicméně může se stát, že i k dohodě s některými vlastníky nebude možné dojít a bude přistoupeno k institutu vyvlastnění. Časový odhad těchto procesů bude optimální v případě trvat celý příští rok, letošní rok, v případě s vyvlastněním ještě s převisem do roku 2021. Následně po získání pravomocného stavebního povolení bude vydána dokumentace pro provedení stavby a za soutěže zhotovitel stavby. Realizace předpoklad 2022. V zásobnících je tento projekt evidován a budeme se snažit na něj získat dotaci, ať už od Evropské unie nebo SFD, pochopitelně v době, až bude připravené stádium pro žádost. Tuhle informaci jsem dostala já, když jsem se na to dotazovala. Nevím, co udělá teďka v tuhle chvíli a nechci tady nikoho hanit ani se do ničeho navážet. Nevím, co udělá v tuhle chvíli mokřat a nevím, co udělá, nevím, co, kam se ten obchvat posune. Jenom mám z toho trochu obavy. Tahle informace je ze kdy? Já jsem to asi nezachytil. Z loňského roku a ještě řeknu za to. 29. října 2019. Může tuto informaci dostat, která by zaslání. Paní Vašovská. Tak já jsem se chtěla podpunit něčemu jinému. Byla zadána revitalizace sídliště tady firmou Lokaplan a měla by být hotová tady revitalizace sídliště. Můžu malinko, prosím vás pěkně. Aby jsme se dostali trošičku do jiného soudku a nevyčítali si tady jeden druhýmu jasný. To je o jednu věc. Prosím vás pěkně, víte, že revitalizace, to je park 30. výročí se to jmenuje. Park, který je mezi Peným a Sokolskou ulicí. Že je tam dětské hřiště. Lidi zletí, ale to dětské hřišťátko vypadá strašidelně. Za první není to žádným způsobem nějak ohraničený, tak aby tam nemohli v noci. My tam bydlíme nedaleko, tak to vidíme, že na to hřiště chodí feťáci a já nevím všechno, možný se tam uvádějí. Že u toho hřiště chybějí lavičky, že tam je jenom několik malinko hraček, aby ty děcka si tam mohly pohrát. Když tam přijdou babičky s dědečkama si sednout, aby ty děcka si tam pohrály, ty doprovázející si nemají kam sednout, musí si sednout až na tu vysokou obrubu toho pískoviště tam, co je. Tak je potřeba, prosím vás, zamysleme se na to a najdeme nějakou cestu, jak by se ho tam spravilo. Aspoň nějaký ty lavičky, kdyby se tam dali. Je tam třeba houpačka a děcka, když se na tom houpají, tak narážejí do větve stromů smrkovej. To přece není možné. Lidi na to docela nadávají tam a říkají, že pozvou Vyburzko nebo že pozvou nějaký noviny, aby se tam přišli vyfotit, když jsou tam s dětskama, aby se to dostalo do novin, aby jsme za to dostali vynadaný trošičku. Velice si lidi pochvalují třeba dětské hřiště v Litoli, že tam je opravdu jedno z nejhezčích dětských hřiští, které tady jsou. No, potom ještě jsem tam někde v Brandlovce nebo já nevím kde, ale to, který je uprostřed města a prakticky dostane se tam, kdo chce, jak chce,
a nakonec tam nemá to nejhezčí, co by tam měl s dětma mít. Prosím vás, pomožte, pomožte, aby se to nějakým způsobem trošičku spravilo. Díky. Já bych asi teda, asi nějaká novinka, která k tomu, pane Kořínku, že máme vlastně dávala se žádost na středočeský kraj, jako je participativní rozpočet středočeského kraje, můj kraj se to jmenovalo, takže jsme tam za město podávali takovou dílčí takový studii rekonstrukce toho hřiště a byla nám přiznána dotace 400 tisíc. A v podstatě už další dobu pracujeme na nebo vlastně takové aspoň malinkaté rekonstrukci toho Burda Parku, jak tomu asi všichni nejvíce říkáme, a probíhá teďka územní řízení. To hřiště i kvůli té dotaci, která byla spíš taková i nečekaná, bych řekla, že jsme ji dostali přiděleno, tak bychom měli zrekonstruovat v letošním roce, takže máme co dělat, ale doufám, že se to nějak povede. A samozřejmě já si myslím, že můžu říct za všechny, že kdo i mají děti, nás tady spousta mají, tak ten park se musí nějak dát dotovat. Já děkuji, byl se sámou vám, já už jsem tady 14 minut jsem měl být. Já jsem vás věděl, jste úžasný a skvělý. Máš voda na všech. To je replika, voda na všech. Paní Božická, já jsem se chtěla zeptat, jak je to vlastně, že všichni sledujeme situaci s epidemií COVID a jestli jsou třeba dostatečné nějaké zásoby připravené na podzim, jestli se jako nějak, a jenom se ptám, protože přece jenom to probíhá, tak jako, že jo, nějak to bylo zhodnocení a jestli je nějaká příprava, nebo jsou ještě nějaké připravené zásoby na ten podzim, abychom byli připraveni. Určitě nějaké zásoby máme, jak desinfekce, tak roušek, to znamená, že za sebe, pokud by bylo potřeba, za sebe fungoval krizový štáb, který řídí tady pan starosta, a nefunguje to jenom pro nás, jako pro obec, ale jako pro obec rozšířenou působnosti, to znamená pro celé OLP. Pan Grego? No, já jsem chtěl jenom požádat, protože mě teda informoval pan Beneš, to je ten předseda toho svazu, on měl těch postižených, že podával zhruba před 3/4 rokem asi tady žádost o technickou úpravu toho záchoda tady dole pro invalidy. To je údajně není podle předpisů, je tam nebezpečí, že by tam někdo bomtel, takže tam zůstane. Myslím, že se to přesouval pan Kotecký a prostě 3/4 roku nikdo mu neodpověděl ani nic. Dobře. Ale nemá zabezpečení typu podle předpisu, jaký to má být. Pan Marek. Já bych měl věci jenom tomu, co se ptala kolegyně, pan Božická. Dobře myšlené nastane, ale vím, že pokud by pan starosta nebyl v pohledu covidu a vlávna covidu, pokud by nenastala směrem teďka na podzim, tak bych rád, kdybyste nám poslali nějakou zprávu, jak jsme na tom za zásobou, mám prostě dezinfekcí, rožky, to celé OLPčko, ať je víme, že jsme na to připravení. Beru, že v této chvíli takový krizový plán máme na druhou vlnu, máme na to zásoby máme. A máme na celý OLPčko. Ano. Protože v průběhu té první vlny nakonec jsme nezajišťovali celý OLPčko, Přerov a celý to zálaben, tu část zajišťoval Přerov.
dokonce i náš veslák si zajišťoval přerovnání. My jsme, to zase teď neříkejte, to jsme zajišťovali, že přes krajský úřad, přes výdejnu Benešové jezdili pro to hasiči. Tak neříkejte, že jsme nezajišťovali. Tam to bylo navíc, co si ještě sehnali. My jsme si sehnali taky navíc, takže teď máme 1000 litrů dezinfekce. Dobře, připraveni. Děkuji za tu informaci, poprosím, pošlete informace. Potom se chci dělat druhou věc. Byl dokončen rekonstrukce mostu přes Labe. Teď tam všichni asi jako vnímáme tu nešťastnou situaci s přechodem toho mostu a jak pro cyklisty, tak pro pěší. Přes ten most nám vedou dvě turistické cesty, ty lidé prostě po turistické cestě dojdou nahoru po chodníku, přejdou ještě most, to jim umožní a najednou přijdou ke svodidům a jediná cesta na dvě cesty, budu se vrátit, teď nějak po silnici, ale to tak neudělají, takže přelejzají svodidla. Já mám k tomu asi dvě otázky. První, pane starosto, beru, že my jako město se ke všem takovým akcím, přestože to byla krajská akce, vyjadřujeme, byl tam nějaký požadavek za nás, za město, aby se řešil přechod, nebo aby se řešil, jak se lidé dostanou odsud na Veslán. Já bych chtěl říct, že samotný ho mě překvapilo, říct, že ty lávky, co tam jsou pouze pro údržbu mostu. Tam nemají lidi co dělat, ani cyklisté, ani lidi. To mě samotně překvapilo. No a když jsme tu situaci před 4 rokama zjistili, tak první věc, která k tomu vedla, tak jsem sehnal lidi ze Státního fondu dopravní infrastruktury, byli jsme se tady podívat na místě, ten problém jsem jim říkal, a vlastně my jsme zadali projekt na lávku, která je podle normy 3 metry široká, byla by jako po proudu směrem k náplavce, tam k tomu, jak tam je mladý pod mostem to místo. A byla by podle normy, to znamená, že 3 metry široká, zábradlí 150 vysoký a k tomu jsou nájezdy. Máme na to územní rozhodnutí a teď teda jenom scháníme peníze, aby na to byla dotace. Samozřejmě bez dotace se o to nechce pouštět. A tam bude oficiální přístup. Tady to, jak mluvíte o těch svodidlech, samozřejmě jsme si účastnovali kontrolních dnů na té stavbě a ten požadavek, aby ty svodidla zůstaly, jak jsou, jsem tam uplatnil. Projektant a investor řekli, že to nemůžu dovolit, že to odporuje předpisu. Kdyby se tam někomu něco stalo, tak to jde samozřejmě na zhotovitele stavby a na projektanta. Takže bohužel je tam to svodidlo, který si nedovolí nikdo asi s nimi dělat. To znamená, v rámci toho řízení, teď nemyslím kontrolních dnů, ale v rámci opravdu toho řízení té stavby byl požadavek města, aby kraj zajistil přechod lidí, jak se lidi dostanou z Veslánku do Vise. Byl tam tento požadavek, vám je podán. Požadavek byl při kontrolních dnech? Ne, to je jiná věc. To jsou prostě procedurální jiné záležitosti. Protože jde o to, že ty věci se dají řešit a dali se řešit jako různýma věcma. Mohlo se řešit předkladem, to by mohlo být komplikovaný, mohlo se řešit vybudováním skutečně na druhé straně. To znamená, lidé by opravdu přešli jedním skutečně nahoru, přešli po té lávce, která není dokonalá, a skutečně na té stejné straně dolů. Ve stavbě, která stála 155 milionů, tak jedno skutečně navíc by bylo úplně v pohodě. Schodiště nám tam nikdo nechtěl povolit, tam byl požadavek od obce Ostra, aby tam bylo schodiště, a to samozřejmě nikdo nepovolil. Na ty lávky oficiálně nikdo nesmí přijít. Tam jsme jenom, jestli můžu teda k tomu dodat, tak v roce, co jsem tady teda nastoupila, tak pan Robeš, myslím, ještě s někým tady, byl tam nějaký požadavek právě na to schodiště, tak vím, že od městského investora nějaké to schodiště z té jedné strany připravoval, ale proto to bylo hrozně komplikované s tím, že to tam nechtěli povolit, přidělat a tak dále, ale byli jsme už dokonce blízko, když jsme měli nějakou, jakoby řekla, návrh nějaké konstrukce, jakoby a tak dále, ale o tom to se překlopilo do toho, že se blížíme té lávce. Ještě, máme lávku, dneska vyprojektovou, tady má územní rozhodnutí, jsou tam sjezdy a přechod bude pod mostem. A tyhle ty sjezdy se budou napojovat na Polavskou cyklostezku. Projektantem je Pontex, ten, co projektoval most. No. Ta lávka, kolik bude stát ta lávka?
To asi teď asi nedokážeme říct, ale samozřejmě jako bude nutné jakoby dotace ze státního fondu dopravní infrastruktury, jinak asi nebudeme se si to úplně vyfinancovat. A to znamená, že tohle to je něco, co bude za roky, to nebo vlastně na několik. Já už na to hodně rozhodnutí, tak tež. Když bychom jakoby dostali dotaci na to, tak se to bude příště postavit. Jde o peníze. To já chápu, ale přisunuje z města. Teď, ale je to něco, co není jako za měsíc, za dva měsíce. To znamená, co budeme dělat po tu dobu. Tam to zprávte, to je opravdu strašně. A já beru, že v rámci toho stavebního řízení jste za město nedal žádný požadav, že musí kraj zajistit prostě. No, já bych jakoby ještě teda k tomu dodala, já samozřejmě tuhle problematiku taky se na mě obrací možná i na více lidí z vás, jakoby jsem to tam sama viděla, že ty lidi jakoby se dostanou tam do situace, že najednou tam je svodidlo, protože třeba tam jsou někteří lidé, kteří to ještě ani nevědí, takže já jsem si říkala, že budeme muset oslovit kraj, aby tam dal tenhle to okamžik spíš značení, aby se jelo prostě po silnici, s tím my nebudeme moc nic dělat, ale aby aspoň kde se vědělo, aby to nemuseli přenášet, protože nějaké té jako praxe těch lidí, těch cyklistů, jsem jako by se toho pochopila, že nejhorší je ten okamžik, kdy to kolo musí přenášet jakoby přes to svodidlo, až tam spadne a tak dále, takže radši, ať tam ani nevyjíždí, jede po silnici, tak aby se tam aspoň dali nějaké upozornění možná i z naší strany. Co se týká těch přechodů, já teda samozřejmě nejsem dopravní odborník, ale sama si teda nedovedu představit, že na téhle frekventované silnici teda bude ještě nějaký jako přechod. To já si myslím, že je taky teda hrozný, ale to je jenom jako nápad. A určitě je to označení a tohle chceme určitě poslovit, aby se na Já jsem se ještě chtěl zeptat, jak to bude s provozem školní jídelny, jestli už je to definitivně jako teda že jo, do konce školního roku nebylo nic, ale jak to rozjede se to teďka jako od září normálně, protože to rodiče jako se na to ptají docela, jako co s tím teda bude. Já mám zprávu, že pokud nepřijde nějaká restrikce, že jako, jinak by to mělo, jak se připravuje na standardní zájemní školního roku, včetně školní jídelny, ale tady vidíš, že jeden týden je to tak a po druhý je to takhle. Já vím, že některé města normálně školní jídelnu od května, od června měly v provozu, my jsme ji neměli, že jo? A, takže teďka od září se počítá, že bude v provozu. Jinak ještě k tomu mostu, pan Jan Marek si dlouze komunikoval s úborem dopravy a tam to bylo vysvětleno, jak je to s tím mostem a s tím přechodem, takže předpokládám, že vám to i přepusila, ty informace. Paní Bláhová. Já jsem se chtěla zeptat ty lávce, jestli jsem to pochopila správně, to je jako bude úplně samostatná lávka, jako mají třeba v Limburce, přes vodu. Teď je úzká, je 1,20 m, musí být 3 metry široká. Takže k tomu bude prostě přidělený nějaký kus, jako samostatný, který bude konstrukce k tomu. Děkuju moc. Já bych se chtěla zeptat, byla zadána ta studie, firma Lokaplan, předpokládám, že tam, já jsem si našla smlouvu, to mohla být, měli na to 180 dní, což je jakoby od toho podpisu je prosinec, červen, mělo být hotové, tak jestli teda budeme uzdělat. Ústavním radem města v pětku se ta doba prodloužila na 270 dní, tuším z důvodu toho, že jsme se nemohli scházet do toho koronaviru. Zrovna zítra máme pracovní skupinu setkání asi ještě o 4 hodin. Ve své podstatě je to v tuhle chvíli, že se přichystávají dva variantní návrhy řešení. Jeden variantní návrh řešení je s parkovacím domem a s případnou bytovou zástavbou. Druhý návrh řešení je bez těchto dvou věcí. To znamená, jsou tam ještě pak varianty úpravy těch parterů a tohleto. V tuhle tu chvíli mají ještě tuším 2 měsíce na to, aby to bylo odevzdáno. To znamená, že nejbližší je podzimní zastupitelstvo nějaké. To si myslím, že v září ještě nebude. Takže listopad prosím, někde až. A bude nějaké potom představení lidem veřejné, aby se Děkuji za slovo, pane starosto. Já mám několik připomínek podnětů. Tak první je ke zveřejňování informací podle zákona 106. Já jsem prostě, bych to řekl, ty informace, které jsou na webu zveřejněné, tak jsou nedostatečné. Za rok 2018 ty informace naprosto chybějí. Jako za rok 2019 jsou tam částečně někdy od května dávané ty informace. Za rok 2020 některé chybějí také. Ty informace vlastně až poslední, já nevím, 2 měsíce začaly mít správně aspoň trošku výstižný předmět.
To znamená, co o jakou informaci se jednalo. To znamená, já si myslím, že si tam obec neplní svou povinnost, takže by bylo potřeba, aby se to dalo nějak dohromady. Je mi jasný, že to bude obtížné. Já bych nerad napisal nějakou stížnost. Ty věci, které tam jsou, tak třeba poslední informace, která třeba tam byla od odboru, od paní vedoucí odboru životního prostředí, paní Senkový, tak vlastně tam je holý text, byla podaná informace, přidotele přímo aktivní. To je jediná taková věc, která tam je. To znamená, ty informace nejdou dohledat, nejde plnit taková pokuta věc, že když ta informace je podávána po druhé, takže prostě se udělá odkaz. Takže já si myslím, že tam by bylo potřeba s tím něco rozhodně do budoucnosti. Nedá se ani zjistit, jestli nám souhlasí počet jakoby zveřejněných informací s počtem podaných dotazů. To znamená zase, má to nějaký, mělo by se to řídit nějakým prostě jakoby evidenčním řádem nebo prostě nějakým konvertním, kdyby mělo být jasný, že tohle je dotaz číslo 1, 2, 3, 4, 5 a tohle to je nějaká odpověď na ten dotaz, třeba v tom pořadí. Nevím, je to potřeba pomyslet, protože pak je třeba ta věc, že v odvolacím řízení krajský úřad přizná, že dotaz se má dát nebo se má dát rozhodnutí. Tam jako tom zmatek, že to se tam nedává, nebo ne vždy v plné rozsahu. Tak to je první podnět. Druhý můj podnět je z hlediska velice nepříjemné věci, a já už jsem to tady lehce nastínil, a to je vlastně Altbahn, kde vlastně jsou dvě věci, kde prostě jsme se sousedy znepokojení, zatím jsme v tom nic moc nepodnikali, a to je světelný smog a hluk. V noci prostě se tam rozsvítí obrovské množství světel, bílé barvy prostě, teď to svítí na velký plochy, velký odraz prostě, je to nepříjemný. Prakticky ty světlo je velice intenzivní, bílé barvy až na odralé, takže to jsem se chtěl zeptat, jestli by s tím šel něco dělat. Potom, když se tady už Altman projednával, i v tom rámci jsem dával podnět pan magistr Havelka, mi i tenkrát přislíbil, že to s Altmanem budou projednávat, tenkrát asi před dvěma letama to osvětlení ještě nebylo tak divoký, ale teď tam těch reflektorů, reflektorů přibylo obrovské množství a hlavně oni nesvítí ani do toho areálu, ale kolem toho areálu. Nevím, co tam moci dělají, protože vyšlo najevo, že vlastně Altman by měl fungovat, myslím, od 6 do 6 hodin, to znamená přes den vlastně jakoby, a že mimo tuto dobu by neměl mít činnost, vlastně musel se souvisí nějaké osvětlení, ale i vlaková vlastně lečka, která se tam funguje ráno, třeba nevím, v 6-5 hodin, tak to tam jede, on prostě to skřípá, opravdu ten vlak někdy louká a podobně. Já nevím, jestli to je souhlas nebo ne, ale bylo by potřeba, aby se na to někdo podíval, z hlediska stavebního úřadu nebo z hlediska města, jestli by šlo s tím něco dělat. Zase já nevím, rozumnou cestou se snažit dojít k nějakému kompromisu. V dnešní době, kdy jsou různé infrasenzory, tak mi připadá, že pokud tam nedělají fyzickou práci na tom překladišti, tak tam nepotřebují takhle intenzivně svítit. Ale to můj laický názor, myslím si, že by bylo dobré, kdyby město nebo stavební úřad tady nějakým způsobem začal jednat. Já zase myslím, zase máme, nebo nevím, jestli máme psát nějakou petici, podně, srdcovat se občaní a tak dále. Stěžujete si na tuhle ty věci, jako je potřeba prostě k tomu přicházet. To je druhá věc. Třetí věc, kterou jsem chtěl projednat, na kterou jsem narazil, a to je, kdo vlastně za město se vyjadřuje, pokud je město nebo obec účastníkem řízení územního stavebního. Já si myslím, že tam ten dozor je takový trošičku nedokonalý. Narazil jsem na jednu věc, a to je počty odstavných a parkovacích stání v souladu s vyhláškou. Tady se uplatňuje v územním plánu jenom jedna část toho územního plánu, že třeba na jednu bytovou jednotku by měly být dvě stání. Nicméně další část, která říká, že mají být odstavní stání a parkovací stání v souladu s vyhláškou a s normou ČSN, vlastně tak to se nedodržuje. To znamená, pak tady podle zákona 106, když jsem si dal odpověď, tak zajímavý je, že obec sleduje počet obyvatel,
který je zveřejněný, vlastně je to přístupná databáze, ale už nesleduje počet osobních automobilů, přestože jí to ten, ta vyhláška vám doma ukládá, protože při každém stavebním a územním řízení měla posuzovat, jestli na tom místě je dostatečný počet stavních a parkovacích stání v té formě, jak to ta vyhláška předpokládá. Já jsem si dal dotaz na ministerstvo dopravy, který mi vysvětlilo, jakým způsobem se určuje ty věci. Vychází mi, že když se udělá počet osobních automobilů podle těch dat, které jsou v dispozici, a dostáhne se to na počet obyvatel, tak vlastně mi vychází, že máme více jak 500 automobilů osobních na 1000 obyvatel. Koeficient automobilismu vychází 1,25. Z toho znamená, že vlastně počet podstavních stání, které by měly být převážně garážového typu, tak je nedostatečný. Je to prostě parametr normy a já si myslím, že tady je prostě bohužel paní vedoucí stavebního úřadu, paní Jirka Samková, protože je to potřeba osvětlit, jak to s tou vyhláškou je a jak to je. Protože pak tady vzniká problém, jsou tady různé stavby, které jsou prostě zdá se poddimenzované z hlediska parkovacích, hlavně podstavních stání v garáží. Je to třeba záměr na výstavbu domů na školním náměstí, kde prostě si myslím, že 30 garáží je málo, jako je garážových stání. Jinak v minulosti nějakým způsobem se tohle úplně přehlídlo. V roce 2014 se povolilo územním rozhodnutím dostavovat třídních domů, byla domů na Vichrové ulici. Vlastně, a tam se ty podstavní stání jak řešily divně, včetně těch parkovacích, dneska je tam prostě najednou vidět, že ty obyvatelé těch domů mají těch míst málo, začíná se tam rozčilovat jako nějakým způsobem prostě s tím problém, ale možná, že to je tím, že mají ty stání špatně dimenzované. Takže teď, co je moje připomínky k tomu, jestli prostě by bylo s tím možný na úrovni obce nebo stavebního úřadu něco s těmi třema věcmi dělat. Děkuji. A teď mám šest. Paní. Zlobko, dobrý den. Já jsem se jenom chtěla zeptat, kdo má na starosti vilu v Litoleji, která by se měla rekonstruovat na školku. Děkuji. A chtěla jsem se zeptat, jak to teď v této fázi vypadá. Protože teď se o tom nějak moc nemluvilo, tak jestli byste nám mohla říct, v jaké fázi se nachází. V tuto chvíli je podána žádost o stavební povolení, nemáte svou žádku, s tím, že když jsme to počítali 27.9. by mohla být stavební povolení. Na konci srpna, bývám neřeknu přesně ten datum, ale můžu se na to podívat, teď nejsem 28-27. 8 bude místní šetření, prostě poté, co bude stavební povolení, budeme, nebo už teďka samozřejmě koukáme po dotacích, nečešíme dotace a prostě to penězí teďka asi v tuhle chvíli. A jaký byl to rozpočet, jestli jsem to zeptala? Ten rozpočet byl 18 až 23, ale my ještě nemáme kalkulaci, ta většinou je hotová až po stavební, až když se projekt vyzdá na stavební povolení, tak vlastně se kalkuluje Polštový rozpočet. To znamená, my ho ještě teďka kolektivně nemáme, ale ten odhad je ten, který vlastně byl řečený, když jsme se rozhodovali, že tam mateřskou školku postavíme. Děkuju. Můžu se ještě dostat zeptat, kdo se jdeme toho Altmana, toho světelného smoku? Tam odbor životního prostředí jezdí třikrát týdně na kontrolu. Ano. Já jsem zodpovědný za odbor stavebního úřadu a životního prostředí, že já to s paní vedoucí provedu. Takže vám, vážení přátelé, děkuji vám za ještě tak, paní. Ještě teda jedno pozitivní informace v tuhle chvíli, jdeme do finále s domem na Františku, vlastně dokončuje se stavba, která by měla být však zářížně. Stavba sociálních bytů se tím děkou, co vypadáte, že na konci září bychom měli mít hotovo, proběhne kolaborace. V tuto chvíli u nás se spolupráce s novým sociálních věcí, je pravidla pro to, kdo tam bude moci být čím místo. Máme to nějakým způsobem dané závazné z té dotace, ale můžeme si tam vybrat skupiny těch lidí, které tam budou zbytovat. Když půjdete kolem, tak si můžete podívat jednou mě opravdu hezky.
Takže vám děkuji za účast na dnešním zastupitelstvu, za plnou diskuzi a